Dobré odpoledne. Já vás vítám v kampusu Hybernská, unikátním projektu partnerů hlavního města Prahy a Univerzity Karlovy. Místa, kde se setkává akademická a komunitní veřejnost a kde slovo setkávání je motem vlastně celého kampusu Hybernská. A za Univerzitu Karlovu já jsem hrozně rád, že dnes se setkáváme na akci, kde se setkává několik fakult Univerzity Karlovy. Já vím, že zvenku to vypadá, že Univerzita Karlova je celek, ale věřte mi, mám zkušenosti s tím, že fakulty si žijí svým vlastním životem a moc se jim nechce se nechat nutit do nějaké spolupráce. O to větší mám radost, že tady vznikla spolupráce sama od sebe a čeká nás zajímavé odpoledne o tématu, který se dotýká každého z nás, i když ne každý si je to ochoten připustit, anebo si to připouští. Přeji vám zajímavé a užitečně strávené odpoledne a předávám slovo panu profesorovi Komárkovi, který vám poví více. Já ti moc děkuji. Vaše magnificence, pane prorektor, respektabilis, dámy a pánové, přátelé. Já jsem jeden z tří teda hříšníků, kteří se sešli jednou po nějakém děkanském setkání v hospodě u piva a společně tady s paní profesorkou děkankou Marií Pětovou a s panem děkanem profesorem Jirkou Mrázkem jsme si říkali, že za ty dlouhý roky, co jsme děkanovali, teda ty ještě děkanuješ a ty teď ty už neděkanuješ, já už taky od února neděkanuju, že jsme vlastně se občas viděli na kolegiích rektora, ale málo kdy jsme se setkali a bavili jsme se nad nějakými závažnými, zajímavými tématy, které bychom třeba pak i nabídli našim doktorandům a studentům, aby se třeba tím dál zabývali. A tak jsme si řekli, že bychom čas od času něco takového udělali, asi 10 témat jsme skoro dali dohromady. A možná, jestli teda nás dneska nevypískáte nebo nevybučíte, tak bychom to zkusili zase s jinýma fakultama, matematickou, přírodovědnou. Dneska by ty matematici tam možná byli taky užiteční. Zkrátka a dobře bychom udělali tak jednou za čtvrt roku podobné setkání na další témata. Na to první jsme vybrali asi to úplně nejtěžší, ale možná i taky proto, že já když jsem někdy mluvíval jako děkan na promocích studentům, tak jsem vždycky zdůrazňoval tři osobnosti Karlovy univerzity, kterých si nesmírně pro to, co vlastně zažili, podstoupili a jsem nesmírně vážím a vždycky jsem jmenoval Jana Husa, Jana Palacha a Jana Patočku. A Jan Patočka měl před 115 lety se narodil a před 50 lety, a o tom ví určitě nejvíc pan doktor Chvatík, vlastně ukončil své přednášení, nebo byl ukončen na Karlově univerzitě. Takže si myslím, že tyhle dvojí výročí, 115 let od narození a 50 let tedy od vlastně vykázání z Karlovy univerzity, jako stojí za to si připomenout. A my jsme se pokusili ten program sestavit tak, že kromě teologické fakulty a toho teologického pohledu a na závěr představení vlastně koncepce centra duše, které paní profesorka Noble připravuje, tak potom samozřejmě bude ještě také diskuze. Na začátek uslyšíte odkazu pana profesora Patočky z těch nejpovolanějších úst od pana doktora Freje a pana doktora Chvatíka. Já se vás pak pokusím zmást takovým neurovědním pohledem a nakonec tedy uvidíme, jak to všechno dopadne. Květa Téa Marie bude potom komentovat diskuzi, kde se všichni vzájemně domluvíme, jak to vlastně všechno je. Takže já vám moc děkuji, že jste přišli, zdravím i všechny, kteří tady nejsou a jsou v jiných místnostech nebo u počítačů a předávám slovo Marii Pětové. Děkuji vám moc. Dobrý den, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem moc ráda, že se akci podařilo uspořádat a než předám slovo prvnímu řečníkovi, tak bych ještě ráda řekla, že u toho piva jsme taky vzpomínali na Ivana Havla, který je pro nás tím člověkem, který nás naučil vlastně takových setkání mezi disciplinami, transdisciplinárních, interdisciplinárních. Takže já jsem ráda, že první perspektivu, tu filozofickou perspektivu nám představí dvojice právě z Centra teoretických studií, které Ivan Havel zakládal a které je vlastně jeho dílem. Takže
první slovo dostává pan doktor Jan Frey, který je toho času vedoucím archivu Jana Patočky, takže máš slovo, Honzo. Tak dobré odpoledne. Já jsem slíbil, že řeknu takový jako velice rychlý úvod do toho, co to vlastně v Patočkově filozofii znamená, když se řekne péče o duši. Asi víte, že zásluhou vydavatelů Patočkovy pozůstalosti je péče o duši takovým téměř erbovním slovem jeho sebraných spisů. První tři svazky sebraných spisů Jana Patočky se už na věky věků budou jmenovat péče o duši 1, péče o duši 2, péče o duši 3. Já nevím, co ve vás tohleto slovní spojení péče o duši, co ve vás tak vyvolává, co se vám vybaví, když se řekne péče o duši. Teď není teda prostor na to, abychom dělali nějakou anketu. Já povím, jak to bylo se mnou, když jsem se s tím spojením setkal poprvé, a vsadil bych se docela, že mnozí z vás se asi v tomhle popisu poznáte. To moje první setkání se slovy péče o duši nastalo před výlohou Fischerova knihkupectví v Kaprově ulici v době, kdy jsem ještě vůbec nic nevěděl o Patočkovi a jeho filozofii. A pamatuju si, že první dojem byl, že péče o duši je něco tak jako přitažlivě mlhavého. S tou duší pořád je to sporné, jak to s ní teda je. Dá se vůbec o duši nějak pečovat? Je duše něco, o co bychom mohli pečovat? Jak by se o ní mělo pečovat? Druhá věc, s tímhle prvním pocitem byl spojen pocit takové starobylosti, osvědčenosti dlouhými věky. Bylo evidentní, že to spojení péče o duši asi použil nějaký antický autor a že přitom ještě v 20. století někomu stálo za to, aby napsal tři svazky o péči o duši. A za třetí, ten obrat sugeroval dojem takového nějakého sestupu do hlubin, sestupu k podstatnému. Konfucius někde říká, že urozený člověk pracuje na kmeni, na těch základních věcech, a ty větve přenechává podřízeným. Takže péče o duši, to byla taková pro mě, taková práce na kmeni. Navíc ještě jsem s tím měl spojený pocit, který hrozně pěkně popsal nedávno zemřelý básník Petr Král. Pocit, že tady možná mám před sebou konečně tu knihu všech knih, ve které je nějak zakleto i nevyslovitelné samo, vlastně, kde bude nějak jako všechno. Asi je vám jasné, že pak se nemohlo dostavit nic jiného než veliké zklamání. A prosím vás, abyste si to slovo zklamání pamatovali, protože bude důležité. Když jsem tu knihu otevřel, kdo ty knihy znáte, tak víte, co v nich je. Otevřete to a tam jsou kapitoly o filozofii z 30. let. Pak je tam odpověď na článek, který vyšel v Křesťanské revue v roce 1946. Pak je tam o tom, jestli Rádlův výklad Sokrata je přesný nebo není přesný. Pak je tam o Masarykovi jako kritikovi přehnaného subjektivismu. Je tam o tom, co to je fenomén. Něco o Heideggerovi, Husserlovi. Potom nedokončené náčrty o geometrických útvarech a atomismu. Takže já jsem tím byl zklamán a zmaten a na nějaký čas mě to vlastně od Patočky úplně odvedlo. Naštěstí potom jsem se k němu různými oklikami vrátil a začal jsem hledat, jako co to vlastně teda tou péčí o duši myslel a co měl na mysli, když říká duše. Patočka o duši většinou mluví v souvislosti se starou řeckou filozofií, kde ten výraz byl běžný. S tím, že důležité je, že pro Patočku starověká filozofie rozhodně nebyla nic jako minulého. On opakovaně říká a má v tom zcela pravdu, že antická filozofie je jeden z takových orientačních bodů, že to je něco, s čím se vlastně i dnes musíme neustále vyrovnávat. Takže o duši a o péči o duši mluví v souvislosti se starou řeckou filozofií a nechce podávat nějaké svoje vlastní definice toho, co to je duše nebo co to je péče o duši. Spíš vykládá, aktualizuje, osvětluje, co o tom řekli ti staří autoři. Zejména Sokrates, Demokritos, Platon, Aristoteles. Patočka při těch výkladech nepostupuje tak, že by podával nějaké hotové definice, ale spíš popisuje zkušenosti, které
ty staré autory vedly k tomu, že používali ten pojem duše. Tyhle ty zkušenosti chtěl svým posluchačům připomenout a nějak je v nich oživit nebo vyvolat. Jakoby říkal, ti staří autoři měli tyto zkušenosti a ty je vedly k tomu, že mluvili o duši, tak si uvědomte, že vy ty zkušenosti máte také, nebo zkoumejte sami sebe, zda ty zkušenosti máte také. Potom pochopíte, co se myslí duší. Ty zkušenosti jsou především dvě. Za prvé je to zkušenost čehosi, čemu Patočka říká vztah k celku světa. Vědomí toho, že kromě všech jednotlivostí a všech souborů jednotlivostí, byť sebevětších, máme ještě jakési povědomí o světě jako celku. Smysly poznávají to, co máme aktuálně před sebou a kolem sebe. Paměť a představivost poznává jednotlivosti, které buď byly a už nejsou, nebo nejsou, ale mohly by být. Nálady poznávají celkový charakter situace, ve které se ocitáme. Rozum poznává to, co je nutné a obecné, jakože za určitých podmínek se všechna tělesa musí chovat tak a tak. Ale kromě toho všeho, ještě máme jakési povědomí celku, ve kterém toto všechno je obsaženo. Všechno tohle to přítomné, minulé, možné, nutné. A nebo trochu jinými slovy, vědomí základu, ze kterého to všechno vzchází. Mimochodem, velice podobné zkušenosti, myslím, že nás vedou k tomu, abychom mluvili o Bohu, ale Patočka vždycky tyhle úvahy vede k tomu pojmu celku světa. A tomu v nás, co je schopno tohoto vztahu k celku, můžeme říkat duše. To je jedna zkušenost. Druhá zkušenost je zkušenost rozdílu mezi jasným, čistým, přesným a konfuzním, nečistým, nepřesným. Tady jde o to, že vlastně všechno, s čím se ve světě setkáváme, je nějakým způsobem nepřesné. Nikdy jsme neviděli skutečný trojúhelník. Všechny trojúhelníky, které jsme kdy viděli, byly buď sestrojeny z nějakého materiálu, nebo namalovány nějakou barvou, nebo promítány na nějaké plátno. To, co by měly být úsečky, byly ve skutečnosti čáry, které jsou nějak silné a nikdy nejsou úplně přesně rovné. Kdybychom ty úhly změřili na 10 desetinných míst, tak určitě nedají dohromady přesně 180 stupňů. Přesto víme, že trojúhelník se stává ze tří úseček, které nemají vůbec žádnou tloušťku, jsou zcela rovné, a že úhly sečteny dají naprosto přesně 180 stupňů. Jsme schopni to myslet, jsme schopni s tím počítat. Jiná podoba té samé zkušenosti. My sami v životě každou chvíli nějak bloudíme, upadáme, mýlíme se ve svých cílech, v tom, co chceme. Všichni. Přesto víme, o jakési míře, díky níž poznáváme, že bloudíme a že upadáme. Díky níž tedy to bloudění a upadání rozeznáváme jako bloudění a upadání. Víme o jakési míře, kterou nejsme schopni pojmenovat a nejsme ji vůbec schopni dostat, ale přesto nějakým způsobem o ní víme. A znovu, tomu v nás, co je schopno tohoto poznání, tohoto rozlišení mezi čistým, nečistým, přesným, nepřesným, tomu můžeme říkat duše. Tyto schopnosti toho vztahu k celku, toho rozlišování, tyto schopnosti v nás můžou zakrnět a odumřít. Duše se může stát neschopnou těchto svých nejvlastnějších úkolů, může se uzavřít před tím celkem a před tou nezjevnou mírou. A i tam, kde duše tyhle schopnosti má, se v nich vždycky může ještě o něco zlepšit. Duše není nikdy úplně hotová. Vždycky se pohybuje mezi sférou jasného a nejasného a vždycky se přibližuje spíš k tomu nebo spíš k onomu. A tím se jednomu nebo druhému i sama připodobňuje. Buď se stává určitou, jednotnou, čistou, anebo nepřesnou, rozmazanou, neúplnou. Platon na jednom místě říká zjízvenou, duše zjízvená vlastní nespravedlností. Z těchto důvodů je nutné o duši pečovat. Z těchto důvodů je nutná ta péče o duši. Nebo ještě trošku přesněji řečeno, ona duše o sebe pečuje vždy nějakým způsobem. Vždycky sama sebe nějak formuje, ale jde o to, aby se formovala k lepšímu a ne k horšímu. A formovat duši k lepšímu, to je ta péče o duši, o kterou jde Patočkovi. Co konkrétně znamená formovat duši k lepšímu?
by mělo být jasné z těch zkušeností toho vztahu k celku a té nezjevné míry. Péče o duši znamená zbavovat duši klamného vědění o tom, o čem ve skutečnosti vědění nemá a mít nemůže. Péče o duši znamená zbavovat duši iluze o tom, že má přesné vědění o něčem, o čem přesné vědění není možné. Zejména to znamená zbavovat duši iluze o tom, že dokáže definovat tu nezjevnou míru správného, že může přesně stanovit nějaké konkrétní pravidlo, jehož dodržení bude vždy a všude správné, že může přesně stanovit nějaký konkrétní požadavek, kterému se má všechno podřídit. Toto vědění prostě duše nemá. To je to slavné Sokratovo, já vím, že nevím. Potom péče o duši znamená formovat duši tak, aby se nespokojovala s nepřesným a nejasným věděním tam, kde má v dosahu přesnější a jasnější. A aby tím sama získávala zřetelný a pevný tvar, aby nebyla rozplyzlá, obrazně řečeno. A nakonec péče o duši znamená formovat duši tak, aby byla sama v sobě správně uspořádaná. Platón častěji mluví o tom, že duše má tři vrstvy nebo tři části, nebo můžeme o duši uvažovat tak, jako by měla tři části, z nichž ta nejvyšší je rozumová. A pokud ta rozumová část duše nahlédne, že zrovna v něčem bloudíme a nahlédne v tom, jak bychom to mohli dělat lépe, tak je třeba, aby ty nižší části duše se jí nevzpouzely a poslechlí. Správné uspořádání duše. Patočka tyhle věci vykládá především ve dvou cyklech přednášek. Jeden je věnovaný Sokratovi, druhý je věnovaný Platónovi. A když se ty dva cykly přednášek dají dohromady, tak se ukáže, že jsou takové čtyři oblasti, ze kterých ta duše vlastně čerpá ty poznatky, mezi kterými pak musí rozlišovat ty přesnější, méně přesné, ty skutečné a zdánlivé. Je to proto, že duše vlastně žije ve čtyřech typech vztahů. Za prvé k bohům, za druhé k vlastnímu tělu, za třetí ke světu nebo k přírodě, za čtvrté ke společnosti nebo k lidskému světu. A duše potom o sebe pečuje tím, že pečuje o své vztahy k těmto čtyřem oblastem. K bohům, ke svému tělu, k přírodě a ke společnosti. Duše tedy sama o sebe pečuje také tím, že poznává svět a že se stará o, že usiluje o spravedlnost v obci. Jak má konkrétně vypadat to poznávání světa a ta starost o spravedlnost v obci, v tom jako můžeme Platona těžko následovat, protože víte, že pro něj to poznání světa znamenalo poznání neměných ideí a že spravedlivý stát měl být velice tvrdě hierarchicky uspořádán. Takže tyhle kroky s ním asi těžko můžeme dělat a vůbec celý ten výklad o těch zkušenostech a o tom formování duše je Patočkův výklad Sokrata a Platona a je poznamenán i jejich mezemi. Jo. Vlastně pořád předpokládá, že pevný tvar je vždycky lepší než tekutost nebo pružnost, že přesný popis je vždycky lepší než třeba básnický náznak, že iluze je vždycky škodlivá a to všechno jsou problematické kroky. A Patočka si samozřejmě toho byl velmi dobře vědom, a takže když zrovna nevykládá antickou filozofii, tak mluví o tom, jak je důležité studovat dějiny a literaturu, kde nacházíme ne nehybné ideje, ale naopak právě velice pohyblivou a nevypočítatelnou lidskou svobodu. A na konci života se politicky angažoval ne proto, aby pomohl nastolit přísnou vládu filozofa, ale naopak proto, aby stát respektoval svobody svých občanů. Čili v tom výkladu sokratovské a platonské péče o duši je plno vážných problémů. Ale že se péče o duši koná jaksi skrze tyto vztahy duše k něčemu jinému, jaksi oklikou přes péči o něco, co není duše, to myslím, že je myšlenka, kterou se vyplatí držet a promýšlet i dnes. Já tím samozřejmě nechci nijak popřít, ani Patočka by to v nejmenším nepopřel, že duše se potřebuje čas od času nebo i pravidelně stáhnout ze světa k sobě samé. O duši samozřejmě nelze pečovat bez vyhrazených a chráněných časů a míst, kde může nerušeně mluvit sama se sebou. O duši nelze pečovat bez kontemplace, bez modlitby ve skrytosti nebo bez něčeho, co se těmto činnostem podobá.
ale to asi není nutné zvlášť připomínat. Já myslím, že pokud jste přišli na seminář o duši, tak že tohle je asi mezi námi jasné. Ale co je možná překvapivé a co pokládám za důležité připomenout je, že péče o duši, jaký Patočka rozuměl, se koná také poznáváním světa a péčí o spravedlnost v obci. Což obojí může znamenat velice všední, nevýjimečné, neduchovní činnosti, jako poctivě uvádět výsledky měření, nešířit pomluvy, dodržovat dohody. A já, když jsem si tohleto uvědomil, tak mi vlastně začalo dávat smysl i to editorské rozhodnutí shromáždit do těch svazků pojmenovaných péče o duši 1, 2, 3, ty staré polemiky a ty komentáře k Masarykovi a tohleto všechno. Protože nakonec o duši pečuje i ten, kdo zkoumá, jestli Rádlův výklad Sokrata je přesný nebo není přesný. O duši pečuje i ten, kdo zkoumá, jak je to s tím atomismem a s těmi geometrickými útvary. Já jsem říkal, že tím prvním zjištěním, co v těch knihách je, jsem byl zklamán. Zklamán tím, že v té kýžené knize všech knih, teda se velký filozof zabývá takovými někdy až podružnostmi. Ale co znamená zklamání? Zklamání znamená zbavit se klamu. Úplně nejlíp je to vidět v němčině, Enttäuschung, od klamání. Kdo je zklamán, byl zbaven klamu, což je proces sice nepříjemný, někdy i bolestivý, ale v zásadě ozdravný a blahodárný. Takže já jsem se zbavil klamu, že péče o duši znamená stáhnout se ze světa do nějaké arkádie mimo všechny starosti o konkrétní věci a tam v klidu pečovat o vlastní duši. Zmiňuji to, protože mi připadá, že všichni podobným klamům občas propadáme, čest výjimkám samozřejmě, že možná máme všichni občas pocit, že péče o duši nebo duchovní existence, být duchovní člověk, vyžaduje vyhýbat se třeba oblasti politické moci nebo oblasti obchodu, kde se musí dodržovat takové ty strnulé formality a musí se taktizovat. Možná někdy propadáme iluzi, že toto všechno je nějak jako poskvrňující a že je třeba se z těchto oblastí stáhnout do nějaké poustevny nebo ještě hůř mezi nás, kdo pečujeme o duši. Ale myslím, že ten Patočkův výklad péče o duši vlastně říká něco dost jiného. Péče o duši, jaký Patočka rozuměl, znamená mimo jiné poctivě citovat prameny, ctít svobodu těch, s kterými nesouhlasíme, ctít presumpci neviny a podobně. Já se obávám, že už maličko přetahuju, takže bych skončil tady ten opravdu velice jako povšechný a svým způsobem vlastně strašně problematický úvod do toho, co to znamená péče o duši u Patočky. Ta péče o duši v různých kulturách, v různých epochách má jako velice různé podoby, ale o tom myslím, že bude mluvit Ivan Chvatík, takže já na tomhle místě skončím a děkuju vám za pozornost. Tak já jistě za nás všechny ještě jenom moc děkuju, Honzo. A dohodli jsme se, že debata bude až na závěr, bude tak, aby jsme se bavili napříč těmi pohledy, perspektivami. Takže vyzvu druhého řečníka, který je taktéž z Centra teoretických studií. Pokud byl zde jeho předřečník vedoucí archivu Jana Patočky, tak Ivan Chvatík je zakladatelem archivu Jana Patočky. Vy jste se dozvěděli z těch pozvánek plakátků, že je inženýrem, ano, je také jaderným fyzikem a je ještě mnoho dalšího, čím Ivan je. Je také nositelem ceny Vize 97, Dekamera Václava Havlových, co zmiňuji, protože je mi líto, že to díky covidu trošku zapadlo. Tak pokud budete chtít, tak si vygooglete Laudatio, které měl pan profesor Sokol, který je mi také líto, že už není tady mezi námi, nemůže být. A tam se také dozvíte o tom, jak Ivan nejenom zakládal archiv Jana Patočky, ale fyzicky texty Jana Patočky zachraňoval. A teď už nám poví o tom, jak se to dělo dál s péčí o duši u Patočky. Tak já děkuju za takové podrobné uvedení.
Jenom bych poprosil Marii, aby na mě tak 3 minuty před tím časem zamávala, protože nevím, jak bych to zjistil. Takže dobré odpoledne, vážení a milí. Já budu trošku tady s tím manipulovat, protože jsem si udělal nějaké body, abych to shrnul nějak jako rozumně. A nevím, jak si to tady mám vlastně uspořádat. Tak já myslím, že by bylo nejlepší, abych na Honzovu přednášku navázal tím, že bych se zprvu dotknul toho, jak zmínil, že ta duše má těch několik částí v tom platonském pojetí. Tak co to je, co to jsou ty nižší části? Tak nejdůležitější vlastně k tomu, abychom se dostali k nějakým dějinám té duše, kteréžto dějiny vlastně nějakým způsobem podle Patočky souvisejí nebo jsou vlastně téměř totožné s dějinami Evropy a s našimi kořeny evropskými, takže by bylo potřeba možná docela dost se to chvíli věnovat tomu, co té konstituci duše, tak jak ji Honza popsal, vlastně předcházelo, protože by to mohlo vypadat jako, že prostě ta duše spadne z nebe, že já nevím, že by to bylo tak jako nějak jako ve starém zákoně, že Bůh stvořil člověka z duší a tělem a tak dále. Tak to, takhle si to jako teda nepředstavujeme, ale je potřeba právě se tomuhle tomu trošku věnovat. Tak je teda vlastně potřeba začít u toho rozdílu mezi člověkem a zvířetem. Z takového darwinistického hlediska nezbyde, než si představovat, že člověk jako se stal člověkem z nějakého předchozího téměř nebo určitě zvířecího stavu svého. Takže který rozdíl nás bude nejvíc teď v tomto ohledu zajímat? Je to ten rozdíl toho, že třeba o zvířeti říkáme, že nepracuje, zatímco člověk pracuje. Co to vlastně znamená? Tak jistě chápeme, že zvíře vlastně všechnu svoji energii aktivně a nezbytně vynakládá jednak na svoji úživu, aby se udrželo při životě. A tohleto udržení při životě obnáší samozřejmě i to, že musí dávat pozor, aby nějaký predátor ho neusmrtil. Že? Takže v tomhletom smyslu to zvíře sice vypadá tak jako na pohled šťastně a jako spokojeně, ale ono vlastně má strašnou práci. Jenomže to my za práci nepovažujeme, zatímco u člověka mluvíme o práci. No, tak jak je tohleto možné? Tak samozřejmě u těch zvířat, která jsou domestikovaná a tahají nějaké povozy a orají a tak dále, tak u těch máme pocit, že taky pracují, ale to vlastně sem teď nepatří. To zvíře tu svoji činnost té sebeúdržby vykonává, jak se tomu říká, instinktivně. Prostě to zvíře v uvozovkách ví, co má dělat a pořád to dělá. Že? To, které to neví, že se jako nevyvedlo, no tak to moc nepřežije a zemře co nejdřív. Že? No, člověk původně na tom je zřejmě stejně, takže se stará o sebe tímhletím instinktivním způsobem, ale protože neznámo, jak se mu stalo, že získal tu schopnost rozumění a řeči, tak jakmile se mu tato schopnost začala nějak jako víc a víc rozvíjet, tak si začal uvědomovat to, že ta sebeúdržba je vlastně namáhavá. Všimnul si, že taky občas odpočívá, že? A to odpočívání
nebo že to odpočívání je jeden z takových druhů toho ulehčování od té námahy, od té dřiny toho uchovávání života. No a hned je potřeba si všimnout, že to ulehčení je jakoby dvojího typu. Jedno je to, jak jsem říkal, taková ta odpočinková perioda toho dne, ale pak je taky ta druhá podoba toho, co není práce, to jsou stavy extatické. Především si to můžete představit nejspíš na nějaké sexualitě a takovýchhle záležitostech, kterých je v tom prapůvodním lidském životě mnoho druhů a mnoho typů. To se zase musí jako podrobně studovat. Ale každopádně tady se začne rýsovat to, že to ulehčení od té práce má tedy tu dvojí podobu. Jednak teda ten spokojený, mírný odpočinek, který vlastně asi přechází do spánku, že? A vedle toho taky je možné to ulehčení v tomhletom extatickým, orgiastickým způsobu. A postupně se začnou tyhle ty dva různé typy toho ulehčení od sebe lišit, distancovat. Ty porozumění prostě pokračuje a zatímco v tom plně nejprimitivnějším stavu to sakrum démonické a to profánum, ta práce a ten mírný odpočinek se zprvu jako pořád prostupovaly, tak se to začne postupně diferencovat, to rozumění jako se prohlubuje a tím se stane, že si člověk začíná víc uvědomovat to, že jak k té práci, tak k tomu extatickému způsobu je nějakým způsobem jako strháván, že si začne uvědomovat to, že si to vlastně nediktuje sám. Tohle to je docela důležitá věc. A tadyhle v tomhle tom, že třeba to puzení, já nevím, k tomu sexuálnímu životu, je něco, co ho přepadá, co ho prostě jaksi nutí, jakoby zvnějšku. On ještě v tom primitivním stavu asi není tak docela dobře schopen rozlišit, co jsou jako nějaké vnější síly přírodní, které ho třeba nutí, aby se obléknul, když je mu zima, nebo aby se schoval, když je bouřka. A co jsou ty síly vnitřní, které ho takovýmhle způsobem vytrhujou, strhujou do té extaze. Takže teď musíme pracovat s těmito dvěma způsoby toho ulehčení od té práce. A důležitá věc je, že ta extatičnost, to sakrum démonické je v tom prvním stavu nebo v tom prvním stádiu toho lidského vývoje něčím bezohledným, nezodpovědným, nebezpečným dokonce. Tady si můžete vzpomenout na ty bakantky, co klidně roztrhají svoje dítě, když se do té extaze dostanou a tak dále. A tohleto nezodpovědné demonično se samozřejmě může se občas zdát nebo vydávat za jako jakési osvobození. Nejenom ulehčení od té práce, ale jakoby nějaké dočasné osvobození. Takže se ale zároveň ukazuje, že to osvobození není tak úplně jasným osvobozením, ale že to je možná z velké části jakési odcizení od toho a teď od čeho, že? Tak ta práce obnáší totiž to,
že člověk jako nemůže existovat jako individuum bez těch ostatních. To tady teď nebudeme rozebírat, ale to musíme si uvědomit, že ta práce je vlastně vždycky a zvlášť na tom začátku nebo na tom starým, na tom prvním stádiu, je nějakým způsobem společná. Nechci říkat rovnou společenská, ale asi by se to tak říct mohlo. A při tomhletom společném pracování je potřeba na ty ostatní lidi brát ohled a v podstatě slušně řečeno, musí se přitom i ten nejprimitivnější člověk chovat vlastně zodpovědně nějakým způsobem. Protože jinak by toho mamuta neulovili prostě. On musí koordinovaně spolupracovat. Takže tady zároveň s tím uvědoměním té práce vzniká jakási primitivní představa té zodpovědnosti. A teď jde o to, že to odcizení, které je způsobováno tou extatičností té demonické části toho člověka, je potřeba, že si při té rostoucí uvědomělosti, při tom rostoucím porozumění se začne člověku ukazovat, že tohleto extatično je potřeba nějakým způsobem zkáznit, podobně jako tomu je při tom zodpovědném jednání, při té práci. Tím způsobem se ten člověk dostává čím dál víc na takovou jako vyšší úroveň a tohleto se potom v těch dobách, z kterých už máme mýty a eposy a dramata, tak z těchto dokumentů vidíme, že si to postupně začali lidé uvědomovat. Ty mýty vlastně jsou o tomhletom postupným podřizování toho extatického demonična, podřizování té zodpovědnosti. Patočka říká, že aby se člověk z toho úpadku extatického, do kterého padá tím, že je stržen, že už i ty slova to naznačují, tak se z toho snaží jako dostat jakoby způsobem vzmachu z tohle úpadku. No a tenhle ten vzmach, to je takové jako jedno z těch hlavních patečkových slov, když pak mluví o těch dějinách. Ten vzmach je to slovo, které má jaksi označovat to, co člověka v těch dějinách nese jako dál a čím se to osvobození z toho permanentního úpadku, který pořád hrozí, protože to je důležitá věc, kterou jsem vlastně ještě nezdůraznil. My se toho orgiasticko-demonického, té orgiasticky demonické části duše nemůžeme zbavit. My prostě musíme pořád nějakým způsobem s ní zacházet a když už pak mluví o té péči o duši, tak právě nějakým způsobem pořád pečovat právě o to přivtělování a podřizování té zodpovědnosti. A teď nevím, jak moc stihnu ten celý popis těch dějin duše, ale snad by se nemělo jako zapomenout na to nebo ztratit to, že právě teda skrze ten mýtus, který pak se začne zapisovat do těch eposů, tak dojde k dalšímu stádiu, že se to demonično přestane se vykonávat tím orgiastickým způsobem toho faktického účastenství na těch orgiích a rituálech a že se tohleto interiorizuje, jak říká Patočka,
To znamená, že se přestane ta orgie vykonávat takhle osobně přímo, ale že se o ní vyprávějí ty mýty, že se o tom vyprávějí ty eposy, že se to odehrává v těch dramatech na jevišti. A ta účast na těch rituálech a orgiích se tím pádem stává, jako prožívá vnitřně a nemusí se jí propadat. Takže tohle to je to další stádium a to ještě pořád nejsme u toho, kdy se tomu vlastně dá říkat duše. Protože tomu se říká duše až vlastně trošku později. Já myslím, že u Homéra se ještě slovo duše snad nevyskytuje. Tam, když hrdina umírá, tak vypustí dech, frén, myslím, že vypustí dech. Prostě v těchto těch prastarých stádiích je ta duše pořád ještě jenom nějaký takový ten obláček, který se pohybuje buď na tom bojišti, nebo potom, když ho nepohřbí, tak na tom místě, kde ho nepohřbili, nebo když ho pohřbí špatně, tak na tom pohřebišti, anebo potom v podsvětí. Ale duše se z tohoto stádia stane právě až tehdy, když přes tyhle ty intelektuální výkony, jakými jsou ty mýty a ty eposy a dramata, když z tohohle toho zase dalším jako rozvojem té rozumnosti a sebevědomosti vznikne nějaká to, čemu říkáme dodnes filozofie. A tady prostě to začalo daleko dřív než s Platonem, ale protože z toho předchozího období máme těch pramenů málo, jsou sice jako významné, ale není vlastně jasné, jestli jsme schopni je správně interpretovat. Každopádně Platon tím, že rozvine tu filozofickou činnost tím velkolepým způsobem, to znamená v těch rozhovorech těch filozofů a jejich žáků, většinou v nějakých jeskyních, kde není tak strašné horko jako všude okolo v tom starém Řecku, tak se v tomhletom rozhovoru začne docházet k tomu, o čem pak mluvil tady Honza, kdy se jako objeví ta možnost dospívat k těm představám o těch čistých formách, čistých pojmech. Pomáhá tomu velice ta vzdělanost matematická, která s tím jde ruku v ruce. U Platona třeba najdete poznámku o tom, že plošnou geometrii už máme systematizovanou, ale není ještě systematizovaná ta prostorová geometrie trojrozměrná, ale že už se na tom intenzivně pracuje a co nevidět, to bude. To je jako když dneska říkáme, co nevidět, budeme mít tu ropu odjinut než z Ruska. No, takže na tomhletom se opravdu postupně jako pilně pracuje a ukazuje se, že tahle ten vznik filozofie jde ruku v ruce s tím vznikem antické polis, se vznikem toho života politického, který je novinkou, protože do té doby, než v Řecku vznikly tyhle ty malé politické státy, neboli takové obce, že, tak předtím to bylo období těch velikánských říší, kde právě se sice vyprávěly mýty a tak dále, ale vlastně se tam nedělo nic jiného, než že se pečovalo o tu holou úživu. Takže ta byla obtížná. Patočka říká, jsou to vlastně takové velikánské domácnosti.
A že teprve tam, kde se díky tadyhle těm věcem, o kterých jsem doteďka mluvil, díky tomu postupnému vzmachu a k tomu, díky tomu přivtělování toho démonična k tomu, k té oblasti zodpovědna, se ta představa o tom, že je možný, že je možné něco vyššího, než jenom to pouhé pečování o tu úživu. A tohleto vyšší zase si bere vlastně zdroj nebo navazuje na tu původní orgiastičnost démonickou, protože ta nejenom, že toho člověka na čas nebo periodicky osvobozuje od té námahy, ale zároveň, jak jsem říkal, se tváří, jako kdyby to bylo osvobození. A takže tomu, co jako je to ten život svobodný, se nějakým způsobem primitivně rozumí právě z toho orgiasmu. A tohle to se zase prostě skultivuje a tím filozofickým rozhovorem vylepší tak, že v té obci potom ti občané jsou, no, nebo cítí se a chápou, že je to hlavní, co na tom životě je být svobodný, protože ta péče o tu domácnost, tu už mají zaběhnutou, to prostě funguje a oni prostě chtějí být o stupeň výše. No, tak já jsem to tušil, že se do vzniku křesťanství a do toho, jak to s tou duší potom je v našich tisíciletích, že se k tomu nedostaneme, takže to si necháme na příště. Já moc děkuju. Možná si ty témata necháme na příště, nebo třeba i trošku do diskuse, jestli nám neutečeš ještě před ní. A teď se pokusíme udělat skok, nebo pokusíme, uděláme skok na pole medicíny. A další příspěvek s názvem Mozek, mysl, duše a rezilience si pro nás představil pan profesor Komárek, který je emeritním děkanem 2. lékařské fakulty. Je dětským neurologem, zabývá se epilepsií, zabývá se mnoha dalšími tématy, jako je porucha autistického spektra a nervových onemocnění. A já jsem zvědavá, co nám poví k tématu, které jsme dnes otevřeli. Takže máš slovo. Dobré odpoledne. Ještě jednou já moc děkuju předřečníkům, že mě možná trošku navedli k tomu, že přece jenom si myslím, že snad můžeme k tomu tématu i my v podstatě přízemní neurověci něco říct, protože tak, jak tady zaznělo už v té první přednášce, ta duše by měla komunikovat s Bohy, se světem, s přírodou, s ostatními a zřejmě k tomu asi potřebuje nějaké prostředky a to možná by mohl do určité míry splnit jak mozek, tak dobře fungující mysl. My dneska už o mozku víme téměř vše, poměrně hodně zásluhou funkční magnetické rezonance. Víme o té mysli, o duši nevíme prakticky nic, i když se o to řada pokouší. Já jenom se ohlédnu do historie, my začínáme vždycky v medicíně od Hippokrata, ten ještě člověka vnímal jako v celku a teprve Galén ho rozdělil na tělo a duši, ale nicméně zůstalo sídlo mozku, teda duše v mozku a ku podivu srdce byla zmužilost a v játrech emoce, včetně lásky. Nicméně další lokalizace duše, jak všichni dobře víte, byla od Reného Descartes, který duši lokalizoval do epifýzy, což je asi tak jako větší hrášek žláza, která samozřejmě má význam v modulování spánku a bdění a tak dále, ale
nicméně duše skutečně tam nesídlí, nicméně Descartes v těch pozdějších pracech spíš vysvětloval, že to myslel, že to je jako propojení mezi duší a tělem je právě přes tu šišinku. Je s podivem, že dneska stále se občas objevují takové jako informace jako od Anny Strunecké, nositelky bludného balvanu za celoživotní přínos pseudovědě, která tvrdí, že šišinka je okno do božího internetu a do vesmíru. Bez komentáře. Skutečnou, a myslím, že tady i pár mediků mezi náma bude, jak z naší fakulty, tak z ostatní, tak všichni znají Willisův okruh a učí se ho nazpaměť a musí ho perfektně umět. Tak to byl Thomas Willis, který začal vlastně dávat základy neurovědám a skutečně jeho pochopení a poznání mozku směřovalo i k tomu, že jsme se začali snažit pochopit i to nehmotné. Když si kouknete na některé knížky, které můžete dostat s tak lákavým názvem jako Mozek a jeho duše a Věda hledá duši, tak zjistíte, že byť si Františka velmi vážím, tak v jeho knize moc o duši nenajdete a Francis Crick, který s Watsonem získal Nobelovu cenu za objevení DNA dvojšroubovice, se dostal na velmi tenký led a většinou jeho závěry nám skutečně nic seriózního neříkají. Určitě k té historii a pohledu na duši, mysl a mozek od Descartes ke kognitivním vědách od italského filozofa najdeme něco více. Ale já bych se věnoval hlavně, a to je jádro té první části, Rogerovi Penroseovi, který je také nositel Nobelovy ceny a který napsal řadu vynikajících knížek, z nich většinu jsem si přečetl a pramálo jsem jim ze začátku rozuměl. Penrose byl učitelem Hawkinga, zároveň tu Nobelovu cenu získal za důkaz, že černé díry jsou nutným důsledkem obecné relativity, ale to, co je pozoruhodné, protože se zabýval nejenom makrosvětem a vesmírem, ale také mikrosvětem, že se pustil společně s anesteziologem Stuartem Hammerhoffem do zkoumání, kde vlastně vzniká vědomí a vědomé vědomí, neboli mysl, a navrhli velmi populární a stále diskutovanou teorii kvantové duše nebo kvantové mysli, nazvali to orchestrovaná objektivní redukce neboli takzvaný OR-OR. Jak vidíte, Hammerhoff je k tomu kritický, na jedné straně to považuje za velmi kompletní koncepci, ale zároveň i teda poměrně hodně zneužívanou a falšovanou, což si můžete najít v řadě prací, kde už se automaticky počítá s tím, že kvantová duše existuje a že na konci života se prostě promění ve vlnění, které se vrátí do vesmíru. To, co mě na tom jako neurologa zaujalo, je, že v současné době se jak v dětské neurologii, tak naopak třeba v neurologii, kde se řeší neurodegenerace, probírají mikrotubuly jako klíčová část mozku, která může za to, jak že se děti nevyvíjí zdárně a že mají snížený intelekt, anebo jsou to první známky Alzheimerovy demence, kde se objevují rozpady mikrotubulů a hromadí se tam tau protein, který by měl ty mikrotubuly držet pohromadě. A Hammerhoff s Penrosem se rozhodli, že právě tam budou ty děje, které jsou vlastně nikoliv na tom klasickém výpočetním procesu, který my známe, ale právě na tom kvantovém, kde vlastně neplatí to, co my známe z běžné fyziky, ale dochází tam k orchestraci velikého množství těch mikrotubulů. Když si uvědomíte, že my máme 86 miliard neuronů a každý ten neuron má asi 10 až 200 tisíc spojení, tak jsou to obrovské čísla a zvládnou to asi klasickou matematikou úplně nepůjde. Takže ta jejich představa je, že tady skutečně dochází k orchestraci, k oscilacím na velmi vysokých frekvencích kolem, dejme tomu, 100-200 Hz. A tahle ta orchestrace má víc spojení teda s hudbou a s harmonií než s matematikou. Já vám ukážu, takhle představím ty mikrotubuly. Studenti medicíny je určitě znají. Jsou to svým způsobem zázračné stavební kameny. Je to cytoskelet každé buňky, každého neurónu, ale nejenom. Zároveň ty mikrotubuly fungují teda na základě dvou tubulínů. Ty mají asi 13 genů, které kódují. A pohybuje se tam neuvěřitelnou rychlostí celá řada informací, kvant a
tohle to všechno musí perfektně běhat a držet pohromadě a tady by právě mělo docházet k té orchestraci, kdy v určité fázi vlastně se vynoří to vědomí ve chvíli, kdy se příslušné tubulíny dostanou do té situace, kdy prostě společně to vědomí se jakoby vynoří. Znamená to tedy, že jsou tam ty v podstatě tubulíny v takové jako pro nás obtížně pochopitelné superpozici, a že tam neplatí to, že to je buď nula nebo jednička, ale že to obojí současně. Nebudu tady se vracet k Schrödingerově kočce, kterou velmi dobře znáte, která je zároveň živá i mrtvá. A ukážu vám jeden obrázek, kde možná někdo z vás vidí starou dámu a někdo z vás vidí půvabné děvče a to se vám tam prohazuje a současně je to tedy mladá krásná dáma i stařena. Takže v tomhle tu chvíli prostě ty mikrotubulíny by možná takovýhle uvědomění si buď jednoho nebo druhého stavu nezávisle na vás prováděly. Já teďka jenom krátce udělám takový malý exkurs do historie. Tady v předchozí přednášce zaznělo, kdy vlastně se tak ta duše objevila. Docela je zajímavý pohled na to, že ta duše se objeví ve chvíli, kdy prostě má už to podhoubí, kdy už je k dispozici mozek a mysl, aby mohla určitým způsobem plnit ty úkoly, o kterých zaznělo v první přednášce. Nedávno, a to bude spíš pro Jirku Mrázka k diskuzi, jedna skupina z Pretorie analyzovala a datovala v podstatě začátek objevení lidské duše zhruba 500 tisíc let zpátky, že už to, že to nebyl jenom homo sapiens, ale dokonce i homo habilis a heidelbergii. Nevím, tohle to prostě potvrdit nemůžu. Čím já se můžu zabývat a co trošičku víme, jak se duše objevuje u lidského mláděte, jak se respektive mysl vynořuje v průběhu dozrávání a podíváme se na to, jak vlastně se jak duše jako se objevuje už od vlastně od početí. Má embryo duši? Určitě. Tak je to jasný, takže to musíme dál diskutovat. Mysl tedy je možná v tomhle smyslu trošku zpozdělejší, protože ta ještě u lidského plodu skutečně, byť jsou tam zárodky už vytváření té mozkové architektury, tak ještě není. A dokonce, i když mozek novorozence má první už uspořádání potenciální pro takzvané sítě malého světa, které se uplatňují právě v lidském mozku, aby mohl fungovat tak, jak funguje, tak ještě ani u novorozence nemůžeme pravděpodobně mluvit o mysli, uvědomělé mysli. Nicméně, když se posuneme do 3., 4. měsíce, tak tady už vidíme, že to je smysl pro vědomou legraci, kdy teda skutečně už ta mysl začíná určitým způsobem pracovat, ale teprve, když se dostáváme mezi 3. a 5. rok, tak už můžeme mluvit o tom, že vzniká něco, co je theory of mind, tedy teorie uvědomělé mysli sama sebe a myslí ostatních lidí. To je to, s čím mají veliký problém lidé s autismem, kdy tahle ta schopnost, kterou duše podle mě velmi nutně potřebuje, aby komunikovala s ostatními, tak tam většinou chybí. Architektura lidského mozku, ta síť, která tohle je z teorie grafu, ale skutečně tímhle tím způsobem potom můžeme vidět na funkční magnetické rezonanci, že jsou tam ty klíčové oblasti, které společně vytvářejí vlastně ten proud vědomí. A to je tenhle ten vlastně klub hubů bohatých na konexe, který prostě neustále vytváří defaultní stav, to znamená pokud mezi těmito silnými červenými oblastmi běží komunikace, tak máme vědomé vědomí. Co je problémem, je samozřejmě, jakým způsobem to můžeme potvrdit a jak teda ten mozek funguje i v tom kontextu, co tady taky zaznělo, že se musí třeba bránit některým touhám a chtěním, nechtěným chtěním. A v zásadě poslední nejnovější koncept z posledních let je, že tam v mozku existují 3 základní sítě. A sice je to defaultní síť,
exekutivní síť a pak třetí nejdůležitější, která nám pomáhá, nebo i duši, přepínat podle potřeby. Ta defaultní síť, to je taková ta síť, kdy jsme ve svém vnitřním světě, můžeme meditovat, nic neřešíme. Je vidět, že to hlavně je tady v té oblasti vnitřní, to modré, tedy to znamená, je to přední část frontálního laloku, prefrontálního laloku a pak... Tam byste měl nos nahoru. To je pohled do mozku ze zhora. Když byste mě takhle uřízli hlavu a nos je směrem tam. Takže tohle to dole je zadní část mozku. A pardon, tak správně. Jako já kdybych se díval na tvé rovnice, tak bych se taky ptal. Takže to je defaultní síť a druhá je exekutivní síť, když musíme něco dělat. Tady vidíte, že ta klíčová síť, salientní síť, je síť, která nepřetržitě skenuje to, co se děje, to, co přichází všemi smysly do mozku a také z našich limbických struktur, to znamená emotivních oblastí. A inzula, což je takový tajuplný ostrov uprostřed mozku v spolupráci s cingulárním předním kortexem, přepíná podle potřeby z toho stavu do druhého stavu. Je to vlastně taková nepřetržitá, křehká rovnováha nebo nerovnováha, kdy potřebujeme ve chvíli, kdy jsme třeba v tom defaultním stavu a něco se děje, něco prostě nám informace říká, že se něco změnilo, jak kteroukoliv informačním kanálem, tak s tím musíme něco udělat. Musíme se sebou něco udělat a něco dělat a přejít z toho defaultního do toho exekutivního. Samozřejmě mnohem snažší to je ve chvíli, kdy jste v podstatě na té hraně mezi třeba dvěma stavama, defaultním a externím, a můžete velice snadno přejít do té aktivity. Ale pokud jste třeba závislí na drogách, nebo jste autista, nebo člověk s ADHD, tak máte už endogenně překlopenou tu rovnováhu směrem k tomu zůstat v tom vnitřním defaultním a vlastně nic nedělat. A pak je velice těžké a dá to hodně velkou práci, abyste se dostali vlastně z toho údolí defaultního, kde je vám třeba dobře, na tu hranu a pak už stačí třeba jenom málo něco říct, jdi a udělej to, nebo dáš to a ten člověk jde a udělá to, co je potřeba. Dá to práci, souvisí to právě i s tím pěstováním duše a pěstováním odolnosti a na závěr bych pohovořil o rezilienci. Rezilience je v podstatě odolnost, rezilience má dimenzi fyzickou, emoční, mentální, spirituální, je velmi nutná potřebná koherence a rezilience se dá samozřejmě i měřit. Můžeme si na škále podle jednoduchého testování, to je pro studenty nebo pro děti možný použít a zjistit, jestli ten člověk, který je v krizi, který utrpěl nějaký trpí nějakým traumatem, jestli se dokáže z toho zpamatovat a v podstatě ho to posílí, to je to, co je to očekávané, že bude, to znamená rezilientní reintegrace, že jste vlastně zakalení a silnější ještě než předtím. Nebo tak jako když zmáčkneme tenisák a vrátí se zpátky do původního stavu, ta reintegrace je zpátky do původní homeostázy a nepotřebujete vlastně žádnou pomoc, ať lékařskou, duševní nebo jakoukoliv jinou. Horší je, když je to už reintegrace s určitou ztrátou, tak jako když promáčknutý míček dáte do horké vody, vrátí se do původního stavu, ale už to není ono. A nejhorší je samozřejmě dysfunkční reintegrace, kdy je velká potřeba jak duchovní, tak lékařské nebo jakékoliv jiné pomoci. Spoluautorka naší prezentace Bára mi připravila pár slajdů, aby vás navedla na možnosti pozitivních tréninků a vylepšování rezilience. Zejména je velmi zajímavá velká zkušenost Pensylvánské univerzity s rezilienčními programy, které jsou určené pro lidi ve zdravotnictví, armádě, ve školách a tak dále. Ty programy dokonce snižují depresi u školáků, pomáhají eventuálně i při tréninku amerických vojáků. A to, co je důležité, tak by měli posilovat těchto 6 klíčových dovedností.
A je to skutečně evidence-based, protože bylo provedeno 13 poměrně velkých studií a pouze 3 z těch 13 ukázali, že to rezilienční cvičení bylo neefektivní. Takže potud takový pohled do našeho mozku, jak jsem už říkal na začátku, něco víme o mozku, něco víme o mysli, ale o duši toho víme pořád strašně málo, ale snad jak mozek, tak mysl té duši, plnění těch úkolů, které jsou úžasné, pomáhá. Já vám děkuju za pozornost. Já moc děkuji, Vladimíre. A závěrečný blok obstarají teologové. První bude přednáška nebo příspěvek o duši v Novém zákoně pana docenta Mrázka. Je to již druhým dnem, tedy emeritní děkan Evangelické teologické fakulty, novozákonník, vedoucí katedry Nového zákona, evangelický farář. A Jirko, máš slovo. Já zkusím být trošku alternativní, protože duše je jako důležitý a diskutovaný téma ve filozofii, jak jsme už slyšeli a viděli. Je diskutované i v teologii a v té dlouhé křesťanské tradici je jakési učení o duši. Já zkusím ukázat, že ale to učení o duši nejde tak moc z Bible, že se chytá od těch filozofů, že v Bibli, zejména pak v Novém zákoně, není přímo učení o duši. Ty dvě moje teze budou jednak, musíme si uvědomit, že Bible nemá jednotnou terminologii, že je to prostě sbírka různých knih, Starý zákon, sbírka knih za 10 století, Nový zákon sice za chvilku, ale stejně jsou to různí autoři a nejsou konzistentní v tom, jaký používají slovník, to se tam uvidíme. Taky mají různé termíny, používají různě a stejné termíny mají různé významy. A ta druhá teze, tady pro nás důležitější, Bible nemá, nikde nevěnuje místo nějakému učení o duši. Nicméně ti bibličtí autoři, o novozákonních budeme hlavně mluvit, to slovo duše používají. Takže zatím jakási představa nebo jakési představy musí být a to teď zkusíme si nějak projít. Budu mluvit hlavně o Novém zákoně, ale jakémusi exkurzu do Starého zákona se nevyhnu. Ve Starém zákoně, čili v hebrejské Bibli, najdeme slovo nefesh, které souvisí se slovesem dýchat. Takže religionisticky je to původně ta duše, která se projevuje dechem. Nefesh je teda duše, ale nejčastěji to slovo můžeme přiložit jako život. Jo? Jako to, že nějaká věc je živý tvor. Nefesh je to, že je to, že z nějaké věci je živý tvor. Výraz můžeš dál ještě. Výraz nefesh chaya, doslova živá duše, prostě znamená živého jedince. A dost čas se to pak používá v tomto významu, bylo tam tolik a tolik živých tvorů. Jo. Vedle toho všem Starý zákon umí říct taky nefesh met, což je mrtvá duše, což nevím, jestli by si řecký filozof dokázal představit. To je ve smyslu mrtvola, čili tvor, ve kterém byl život. Jo. V tomhletom hebrejském pojetí tělo může být buď živé nebo mrtvé, nebo chcete-li, tělo může být oduševnělé nebo bezduché. A tahle ta charakteristika toho živého nebo neživého těla plus duše se označuje tím slovem nefesh. Ale duše nemůže být, si nemůže vybrat, že bude s tělem nebo bez. Duše je prostě to, že to tělo je živé. Případně označení toho živého těla jako jedince, který má nějaké vědomí a tak dál. Teď takový jako rychlý mezistupeň v nějakém tom třetím, druhém století vznikají řecké překlady. Nejznámější řecký překlad Starého zákona z té hebrejštiny do řečtiny je Septuaginta. V těch řeckých překladech se to slovo nefesh překládá jako psyché.
A už tady začne být zajímavé, jestli teda podrží ten svůj hebrejský význam, nebo nakolik se jim do toho musí už přimíchat do toho slova psyché to, co je z toho řeckého, respektive řeckého řeckého filozofického prostředí. Tím se konečně dostávám k novému zákonu, který už je psaný řecky, ale zachycuje zejména teda v evangeliích myšlenky, které byly původně formulovány hebrejsky nebo aramejsky. V novém zákoně psyché znamená především zase život, ale tady si neodpustím malou ukázku té pojmové rozmanitosti, malou tabulku různých životů. Život se dá v novém zákoně vyjádřit buď jako bios, nebo psyché, nebo zoe, nebo případně ještě anastrofé. Ta slovíčka jsou příjemná tím, že je vlastně známe, protože víme a tušíme, že to bude život, protože je nějaká biologie a psychologie a zoologie. Nicméně v tom novém zákoně je najdeme trošku jinak, než bychom čekali. Bios, ku podivu, člověk by čekal, že to bude nějaký ten nejzákladnější, nějaký biologický funkce, nebo jak by se tomu říkalo, ono to ku podivu v novém zákoně nejčastěji znamená majetek ve smyslu živobytí, to, co člověk potřebuje k životu. V podobenství o marnotratném synu si mladší syn řekne o svůj bios, myslí se to podíl na dědictví a s tím vyrazí do světa. A jeho starší bratr pak trefně konstatuje, že jeho sourozenec prožral svůj bios s děvkami. Jo, tak to je život v tomhletom smyslu. Zatímco v jiném novozákonním spise, v jedné z pastorálních epištol, je výzva k modlitbám za celý svět a za všechny lidi. A standardní výzva k modlitbám za vládce a ty, co mají v rukou moc. Ale v téhleté epištole je pojata tak, že se modlíme za to, aby nám dali pokoj, aby byli někde daleko, jo? Abychom mohli žít, ještě zpátky, abychom, to je to dolní, abychom mohli žít pokojným životem a ten pokojný život je tady taky bios. Jo? Takže jednou je to ten majetek a živobytí a v jiném spise je bios prostě to, že žijeme pokojným životem. Zoe bychom možná čekali podle zoologie, že to bude nějaký zase právě ten živočištej a on je to ten život s velkým ž. Zoe je tam, kde se mluví o životě věčném nebo o vstoupení do života, o smyslu života, tak je to zoe. Anastrofe asi tak jako nejméně výrazné z těch slovíček nejradši překládám jako životní styl, to je to provedení toho života. Tady by pak jako moje kolegyně mohla navázat, to bude ta péče o duši, by mohla být péče o to, jakým způsobem ten život povedeme. A teď už ta psyché konečně od toho, té psyché jakožto duše života bychom v téhle konkurenci samozřejmě očekávali něco duševního, potažmo duchovního. Ku podivu na to slovo psyché vybil právě ten živočišný, kterému se ty ostatní vyhnuli, adjektivum psychikos, dokonce Kraliští s Gustem překládali jak slovem hovadný. Ale nejcharakterističtější pro nový zákon je psyché jako život a v tomto případě jako individuální život. Můj život, ten, který mám k dispozici, kterým aspoň do jisté míry odsaď pocet disponují a můžu si s ním něco počít a můžu s ním něco udělat. No, psyché je to, co můžu třeba riskovat, nebo to, že můžu za něco položit život, tam je tahle ta psyché, nebo taky můžu spackat nebo promarnit. Tam bude všude v novém zákoně psyché. Nejde promarnit zoe, maximálně možná ten bios, jako ten marnotratný syn, ale zajímavé je, že značná část těch míst, kde to psyché překládáme jako život, mluví o jeho ohrožení nebo právě nějakém riskování. Psyché je
do té míry ten individuálně, ten můj život, který jsem si sám nedal, ale určitým způsobem jim disponuji, že by se dalo říct, že to jsem já. V jiném podobenství, v podobenství o boháči a studalách, ta jediná postava, která tam vystupuje, mluví ke své duši, eroté psychému, a znamená to prostě jen, že mluví sama se sebou. Jako ono je to, přísně za to by to bylo nelogicky, kdo teda mluví k té duši, ale jako ta duše mluví k té duši, mluví sám se sebou. V tomhletom podobenství je to dohnáno do extrému, protože on říká své duši, povídá své duši o tom, co jí bude povídat, až s ní příště bude mluvit, až postaví ty stodoly a tak dál. A pak, pak na to naváže Bůh, který do toho vstoupí a řekne mu, a chudáku, teď jako večer si pro tebe přijdou, k čemu ti to bylo, co tady povídáš ty duši, večer o tu duši přijdeš. Psyché jako ten individuální život jako já může v kontextu taky znamenat prostě vědomí, no, sebeuvědomění, případně mysl. Takže psyché je možné zneklidnit nebo poštvat proti někomu. Člověk, který je rozpolcený a nerozhodný, je dipsychos, jako kdyby měl tu rozdělenou duši. Psyché může mít depresi, smutné má duše až k smrti, říká Ježíš v Getsemani, a nebo v někom najít zalíbení. Ten poslední citát, hle služebník můj, kterého jsem vyvolil, milovaný můj, kterého si oblíbila duše má, ten je zajímavý tím, že to má říkat Bůh. Takže Bůh mluví o své duši. Jo, to je to způsob jako vyjadřování toho já. No a teď už přijde několik konkrétních ukázek. Proto vám povídám, nedělejte si starost o, teď si můžete vybrat, jestli o duši nebo o tělo, o duši nebo o život, co byste jedli nebo co pili, ani o tělo, co byste si oblékli, co pak není psyché víc než potrava a tělo víc než oblečení. Na jednu stranu je tady jasně řečeno, že ta duše, respektive ten život, je víc než to, co si oblékneme nebo sníme. Na druhou stranu přece jenom je to tady ten život, který udržujeme při životě potravou. Jo, to je ta duše papa a bumba. Není v protikladu k tělu. Spíš je to jako paralela. Tak jako život není v tom, že v tom, tělo není jenom to, že se potřebuje oblíkat a duše není jenom to, že se potřebuje najíst. Jo. A teď ještě výraznější text konečně. Kdo by chtěl zachránit svou psyché, ten ji ztratí, ale kdo by chtěl ztratit svou psyché kvůli mně a evangeliu, ten ji zachrání. Tady si můžete vybrat, jestli tam budete překládat nebo cítit víc ten život, anebo víc tu duši, anebo to budete nějak dokonce kombinovat. Každopádně je to paradoxní výrok, takový typicky ježíšovský, který říká, že ztracení života nemusí být ztráta a zachování nemusí být zachování, že ztracení života nemusí být vždycky prohra a záchrana života nemusí být vždycky výhra. A zřejmě už právě trošku pracuje s tím, že psyché je život i duši. Ztratit život a zachránit duši, nebo opačně. Profesor Pokorný, můj předchůdce, kdysi vyhrabal v nějakých řeckých textech, že to původně je vlastně vojenské pravidlo. Že tady Ježíš parafrázuje vojenské pravidlo. Kdo se bojí o svůj život a utíká z boje, těžko může vyhrát, ale ještě k tomu je na nejlepší cestě o ten život přijít. Kdo se nebojí ho ztratit, tak jedině ten může vyhrát. A i kdyby ho nakonec taky ztratil, tak stejně něco získá v tom vojenském pravidle, aspoň slávu. Ježíš to parafrázuje pro své učedníky, které tehdy aktuálně čekalo pronásledování, respektive si to můžou vztáhnout i přímo na něj, protože jim zrovna oznámil, že potáhnou do Jeruzaléma a tam on sám ten život ztratí a bude to vypadat jako prohra. Tohle je varianta toho výroku u Matouše, tam to bylo z Markova evangelia, tohle je u Matouše stejný výrok, ale Matouš ho tam má trošku jinak, všimněte si toho rozdílu, toho modrého rozdílu, že život je něco, co člověk teprve potřebuje najít. Že to není něco, co máme automaticky, ale něco, co je potřeba hledat. Ten život ve smyslu psyché je co člověk musí
jako celý smysl života, nebo jak už to říct, ale něco, co musíte prvé najít. A teď to ještě trošku zkomplikuju posledním textem. Nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale psyché zabít nemohou. Bojte se raději toho, kdo může psyché i tělo zahubit v Gehenně. Na tom je roztomilé, že ten základní smysl, z toho jasný je, ten základní smysl je vlastně hodně podobný jako u toho předchozího verše. Taky je to paradoxní výrok, taky primárně mluví o situaci, kdy Ježíšovi učedníci mohou být pronásledováni za to, že jsou učedníky. A taky s tím paradoxem říká, nebojte se, že přijdete jenom o život. Dejte si pozor, že byste mohli přijít o něco podstatnějšího. Nebojte se, že vás zabije někdo, kdo dosáhne jenom na to tělo. Dejte si pozor, ať se o to něco podstatnějšího nepřipravíte sami, ať si ten život nespackáte tím. Čili ten základní význam není tak odlišný od toho předchozího výroku, ale evangelista Matouš, bych řekl, že se tady do toho odvážně zapletl. Počínaje otázkou, jestli ten, kdo může zabít tělo i duši, má být vlastně Bůh nebo ďábel. Bojte se, abyste neupadli do spáru satana, nebo bojte se Boha v takovém starozákonním významu, jako mějte úctu k Bohu a více sluší bát se Boha než lidí. Ale především vzhledem k našemu tématu, tady nevystačíme s tím, že psyché je prostě život toho těla. Jak se dá zabít tělo, ale jeho život ne. V nějakém paradoxním výroku, kde jde o smysl toho života, který to tělo vedlo, tak snad, ale kdo si to říká o to, abychom tady viděli tělo a duši. Jako typické pro to řecké myšlení, netypické pro to starozákonní. Zabíjejí tělo, ale duše jim uniká, ta je mimo jejich možnosti. Takže nejenže tady najednou máme výjev, kdy tělo umírá a duše či život ho opouští a pozor, existuje nezávisle na něm, ale navíc to někteří vidí jako to místo, které v Novém zákoně mluví o nesmrtelnosti duše. Tělo zabíjí, duši zabít nemůžou. Bohužel v druhé půlce té věty se mluví o její smrtelnosti. Bojte se toho, kdo může zabít i tu duši. Prostě tady tu duši máme i se zajímavými prvky k tomu, ale spíš než jasné formulované učení to vypadá, že se sám Matouš trošku nechtěně zamotal do toho, jak se mu tam přimíchávají ty různé významy. Což hezky dokládá evangelista Lukáš, dál, který tenhle výrok říká takhle. Říká vám jako svým přátelům, nebojte se těch, kteří zabíjí tělo, ale potom už nemají, co by vám udělali. Se tomu elegantně vyhnul, jako řekl to též, ale vyhnul se tomu, aby se nezapletl s tou duší. To, že zrovna Matouš, který píše židovskému, a tedy hebrejské Bible znalému publiku, se do toho tady trošku zapletl, a Lukáš, který píše pro řecky vzdělané posluchače, se do toho nezapletl, je svým způsobem charakteristické. Lukáš se vyhnul tomu, aby se dostal do nějakých, tam, kde jako by to musel nějak rozvíjet, nebo tam, kde by si naběhl. Ještě výraznější je to u apoštola Pavla, to už tady nemám jako ukázky, ale tam je krásné, jak se vyhýbá slovu duše. Zřejmě právě pro ty řecké významy, kterým se chce vyhnout. A říká to jinak a to slovo, které proto používá, je soma. Jako pro tělo jsou dvě slova v řečtině, taková typická buď soma, nebo sarx. Sarx je tak jako to maso. Jo, to je tak, jako má nějaký hebrejský předpoklad, co se tím překládá. Tak sarx je ta tělesná sféra, případně to psychické, k tomu patří. A soma pro Pavla znamená v podstatě tu integritu ty osobnosti. Jo, to moje já se všemi vztahy, které k tomu patří a s tím, co mě dělá mnou. Čili dalo by se skoro říct, že pro Pavla zrovna soma je duše. Jo. Tam, kde mluví o vzkříšení, tak mluví o vzkříšení těla,
A tam, kde bychom čekali, že teda řekne duše, tak řekne soma pneumatikon, duchovní tělo. Jo? Vysloveně se tomu slovu psyché vyhýbá. A už úplně poslední poznámka. Jsou dvě epištoly, dva texty novozákonní, které mluví o spasení duší. Jinak se vždycky mluví o celém člověku nebo nějak jako integrálně. Dva texty říkají spasení duší, to je Jakubova epištola a první Petrova, takzvané obecné epištoly, pro které je charakteristické, že nevíme, kam přesně je zařadit jako časově, buď jsou hodně staré nebo hodně mladé. A jsou jako docela ve styku s tím židovským světem ještě. A na jednu stranu, když se řekne spasení duše, tak to vypadá, že teď jsme se ocitli už v tom vývoji někde dál, jako kde už se mluví jako po řeckém způsobu jenom o těch duších. Ale zrovna v té první Petrově tam na jednom místě o kousek vedle mluví o křtu a přirovnává ho k potopě. Tak jako projdeme tou vodou k novému životu, tak jako Noé prošel vodama potopy do nového světa. A tam říká, že v té arše Noemově se zachránilo 8 duší. Čímž myslí po tom starozákonním způsobu 8 tvorů, 8 lidí v tomhletom případě. Jo, nemá tu představu, že by tělo odložili v šatni a zachránili se jenom duše. Jo, čili tam to vypadá, že nejsme jako na dalším stupni jako toho spasení jenom duší, ale naopak jsme hodně zpátky v tom starém zákoně, kde to znamená jedinec, kde to znamená živý tvor. Děkuju, že jste vydrželi. Tak jo, já moc děkuji za nás, za všechny. A poslední příspěvek nebo poslední představení centra, konkrétního centra péče o duši, bude mít paní profesorka Ivana Noble, která přichází z téže Evangelické teologické fakulty, taktéž je farářkou ale husickou a svůj ekumenický záběr dokládá tím, že je také vedoucí ekumenického institutu na Evangelické teologické fakultě. Prozradím, že je i výtvarnicí a je asi její záběr asi ještě daleko širší, než já sama vím, takže paní profesorko, máte slovo. Moc vám děkuji a přeji všem dobrý podvečer. Jsem ráda, že jste vydrželi až do teďka. Já se posadím, to bude z papíry jednodušší. Tak. Já bych šla ráda teďka trochu jinou cestou. Jsem velmi vděčná za všechny předchozí příspěvky, které z různých stran nám rozkryly tu problematiku duše. A já bych vám chtěla představit úplně konkrétní projekt, který připravujeme ve spolupráci s paní rektorkou a který nese pracovní název Centrum péče o duši. Když jsme přemýšleli o tom, jak vlastně tenhle projekt nazvat, tak právě pojetí péče o duši u Jana Patočky pro nás bylo inspirativní, a to hned z několika důvodů. První důvod byl, že vlastně to centrum, jak za chvíli uvidíte, tak je koncipováno zároveň mezináboženský i sekulárně. Jinými slovy, není to nějaká misijní stanice na obracení nevěrců. Ale o co tam půjde? Půjde tam o péči o naše vztahy, o naši angažovanost, ale zároveň i o to ústraní, kdy se vracíme sami k sobě, kde ty vztahy najednou nejsou nějakou přítěží něčím navíc, protože my je vždycky sebou máme. Není to jenom jako něco kabát, co byste si mohli pověsit na věšák a pak si to zase vzít, až půjdete někam dál. Ale co tvoří střed toho našeho bytí, ale to ústraní, když se sklidní vodní hladina, tak nám umožní, abychom věci viděli ještě v jiné hloubce. Tak a proč další důvod, proč inspirace Janem Patočkou? Já k tomu mám i úplně osobní příběh v Plzni v polovině 80. let, kde jsme měli takovou skupinku přátel, která se sdílela o samizdaty, vystavovala po sklepech a hrála koncerty po sklepech.
tak si pamatuju, že vlastně mezi těmi samizdaty přišel také Patočkův text Sokrates. A my jsme ho každý z nás měli jenom na chviličku. Já si pamatuju, že mě ho půjčili na jednu noc s tím, že ráno ho zase musím vrátit. Takže to bylo moje první velmi intenzivní setkání s Patočkou. A v něčem vlastně to byla vděčnost a blízkost na první pohled, byť ten noční pohled byl poměrně intenzivní. To, co mě vlastně už tehdy v tom přeskopírák psaném strojopise překvapilo, byla právě ta orientace na hodnoty, která představovala jakési světlo uprostřed totalitní tmy, zejména když jste věděli o dalších Patočkových iniciativách. A tak já jsem si vybrala takových pár citátů, abych vás občerstvila autorem samotným. A právě z té knihy Sokrates, která později vyšla knižně a která, věřím tomu, že bude mluvit i do dnešní situace, kdy na nás tlačí ta tíha populismu, kdy prožíváme svou bezmocnost tváří tvář válce, kdy ohledáváme, jaké jsou naše možnosti a naše meze konkrétní pomoci. Tak, Patočka. Co to znamená duše u něj v téhle knize? Slovo duše u Sokrata dostalo proti vší řecké tradici nový zvuk. Duše byla buď jako v náboženství homerským stínem, který zbývá, když život opustí tělo, nebo jako v orfismu a pythagorejství subjektem velkého metafyzického osudu, který přesahuje po všech stránkách tento malý empirický život. U Sokrata je duše rovněž nositelkou osudu, ale je to vnitřní osud, vnitřní určení člověka. Duše rozhoduje o sobě samé a má k tomuto cíli moc, která je jen jí vlastní. Poznání pravdy, sílu rozeznání dobrého a zlého. Když se zastavím vlastně u tohohle krátkého Patočkova citátu, tak tady už mohu vidět velkou podobnost třeba s tím, co téměř 30 let jsem zažívala při doprovázení duchovních cvičení, kdy vlastně tady jde o hledání směru, o hledání něčeho podobného, té schopnosti nezjednodušovat svět na černobílý, ale nevzdávat se toho, že je možné nějakým způsobem, byť s omyly, rozlišovat mezi dobrem a zlem. A na tomto rozlišování, byť omylném, se orientovat. Že tady někde se rodí poznání pravdy, které není ani fanatické, ani fundamentalistické, ale které vlastně posiluje a vede k rezilienci, jak jsme o tom slyšeli v jedné z předchozích přednášek. Ten druhý citát, který jsem pro vás vybrala, tak má co dočinění s naší dnešní akademickou kulturou. A když jsme z akademického prostředí, tak věřím, že si mohu dovolit tohle říct. Mě už dlouhá léta trápí to, že se u nás příliš pěstuje, já tomu říkám, kult širokých loktů. To, že spolu musíme více soutěžit, než spolupracovat. Že jsme voláni k tomu, abychom byli stále soutěživější a získávali sami pro sebe více a více výhod. To já považuji za naprostý protiklad vůči tomu, čím by univerzita měla být. Samozřejmě musíme se umisťovat v nejrůznějších žebříčcích a ta soutěživost je jedním z mnoha aspektů života. Ale když se stane takhle důležitým, neznamená to, že o něco zásadně podstatného přicházíme? Tak já vám k tomuhle tématu přečtu zase něco z knihy Sokrates od Jana Patočky. On tady mluví o tom, proč je potřebí péči o duši. A dokonce tady mluví o tom, že je třeba pečovat i o ty duše, kterými bychom mohli někdy možná zcela nerozvážně pohrdat. Sokrates totiž u Patočky dává odpověď na základě příkladů, kdy lidé jakoby žili bez duše, nebo duši nahradili svým vlastním egem. Cituji. Tyto osobnosti jsou na první pohled sebejisté, v sobě upevněny. Nic jim není tak cizí jako falešný stud. Mají své milé já ustavičně v ústech. A pak následuje další ironická poznámka. Je-li já a duše v podstatě totéž, zdá se,
že o jejich duši je znamenitě postaráno. Takže tohle přesně naše plánované centrum péče o duši by dělat nechtělo. Tak pokud by někdo měl o takové centrum zájem, tak prosím hledat jinde. Ale věřím, že mezi vámi se takoví lidé nenacházejí. Ironie je jednou z velice důležitých metod pro duchovní život, pro duševní život v nejrůznějších podobách. Ale cílem téhle ironie není druhého zesměšnit, ale ukázat absurditu situace a pak snad probudit touhu po alternativách. Patočkův Sokrates tady mluví o cti žádosti, o touze pomoci, o egoismu, které jsou středem toho, kdy člověk se učí udělat pro sebe úplně všechno. A já teďka tady mám další příklady, ale těmi už vás nebudu obšťastňovat, to zase třeba někdy jindy, ale věřte mi, že jsou docela veselé. Mě obšťastňovali už v těch 80. letech a když jsem se na dnešek připravovala, tak mě znovu dávali radost. To, co ale Patočka ukazuje, je, kudy tedy se dostat z té břečky, do které jsme určitým způsobem ponoření všichni, alespoň částečně, kudy se z ní dostat ven. Mluví tady o stavu ducha v sobě zatvrzelého, skornatělého. A jak tenhle stav ducha proměnit na něco, co je opět elastické, co se opět dostává do živého proudu. Tím samozřejmě není Sokrates sám, to Patočka ví. Sokrates sám sebe chápal jako porodní bábu. Porodní bába, která nechává zrodit pravdu. To je vlastně ten obraz, který tady máme. A Patočka, který znal dobře antickou filozofii, tak tady mluví o logu. Vrací se k pojmu lékařství duše a říká, že tohle lékařství duše stojí právě na logu, který dává životu smysl a vnitřní řád. Prazák je to prazákladní životní princip. Tady máme pythagorskou inspiraci ohněm, který život udržuje. A později v rámci křesťanského výkladu bychom mohli říci, že to je světlo, které osvěcuje každého člověka. Nebo v Patočkově podání manifestace hlubšího bytí, do něhož je člověk zařazen. Takže tolik jenom pár poznámek k tomu, proč Patočka jako inspirace. Plánované centrum by se mělo věnovat různým aktivitám. Jednak duchovnímu, duševnímu a osobnostnímu rozvoji, ne široké lokty, o tom už jsem mluvila. Péči o mezilidské, mezikulturní a mezináboženské vztahy. My připravujeme nyní schůzky různých lidí, kteří by se podíleli jak na těch konkrétních programech, tak vlastně na koncepci toho centra. A na podzim doufám, že se setkám také s některými svými kolegy z jiných náboženství, s kterými už jsme spolupracovali a budeme se snažit využít, mohla bych říci, té duchovní moudrosti z různých náboženských tradic. Samozřejmě už máme za sebou ta stádia, že bychom spolu chtěli soutěžit. Nejde o to spolu soutěžit, ale jde o to využít to, co máme k dispozici právě k tomuhle takhle široce popsanému cíli. A další vlastně linie toho centra půjde vztah mezi psychickým a duchovním. Pokusíme se nabídnout nějakou konkrétní pomoc už k existujícímu psychologickému a psychiatrickému poradenství, zejména třeba tam, kde se jedná o něco, co se nazývá psychospirituální krize, v krizové intervence, ale také budeme pracovat se znalostmi technik dechu, meditace, kontemplace, které se pokusíme přeložit do takové řeči, aby to bylo srozumitelné a přijatelné lidem z nejrůznějších náboženských i nenáboženských tradic. Tak a co si pod tím můžete konkrétně představit, co se chystá? Kromě map toho, co už se děje, a děje se to dobře, a rozhovorů tuzemských i mezinárodních,
tak se pokusíme nabídnout některé aktivity, které by šly napříč jednotlivými fakultami univerzit. A to jak pro studenty, tak pro akademiky. A chtěli bychom, aby ty aktivity běžely jak v českém, tak v anglickém jazyce. Uvidíme, jestli v našich silách bude nabídnout alespoň třeba něco zároveň v ukrajinštině, vzhledem k současné situaci. O tom přemýšlíme a uvidíme, jestli se to povede hned na začátku. Ale to, co budeme připravovat jako první, tak něco bude to zkušenostně orientované a bude to orientované tak, aby si lidi mohli sáhnout na nějakou konkrétní kulturní paměť, která pomůže otevřít současnou problematiku a kde ten návrat k sobě bude zároveň přípravou k tomu, aby člověk lépe mohl vyjít znovu k vztahům k dalším lidem. Takže docela určitě tam bude nějaké nízkoprahové meditační setkání, kdy se lidé budou učit usebrat, meditovat, co se naučí třeba o dechu, o moci ticha a o tom, co se v tichu děje. A jak z ticha vycházet potom a jak se do něj vracet. Tak to je taková jedna iniciativa, kterou máme na mysli. A další, která se dá spořádat třeba docela snadno, a my už s tím máme také nějakou zkušenost, bude třeba putování společné. Nejprve krátké putování, kdy někteří moji přátelé tak prováděli třeba mladé muslimy, židy a křesťany židovskou Prahou a diskutovali o těchto dějinách a jakým způsobem ty dějiny shledávají lidé z jiných náboženství a jak jim to pomáhá ten rozhovor zvládat současné konflikty. To je taková jedna možnost, ale zase třeba můj kolega František Štěch tak má zkušenosti s iniciativou, která se jmenuje Spiritext, neboli Spiritualita a texty. A to už je týdenní putování lidí z různých zemí a z různých univerzit. Část z toho je v tichu, část z toho je se společným programem, kdy to vrátit se k sobě je zároveň vrácením se do vztahů a možností takového prostředí důvěry, kde je možné mluvit i o těch nejobtížnějších věcech, s kterými se setkávají. To je jenom pro ilustraci několik příkladů toho, co se chystá, s tím, že tady budeme navazovat jak na tradici židovské filozofie rozhovoru, který tam najdete, tak na tradici a zkušenost třeba s islámským uměním, tak na křesťanskou tradici třeba ignaciánských duchovních cvičení nebo meditace s ikonami nebo hesychastickou duchovní tradici. Ale doufám, že budete mít možnost se pak třeba připojit k některým těm konkrétním aktivitám. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji paní profesorce Noubel za představení centra. A vím, že už tady sedíme dlouho, že už jste unavení. Ale já bych nedávala před diskusí přestávku, protože se obávám, že bychom se k té diskusi nedostali a nevrátili. Takže prosím o vaše komentáře, otázky, doplnění, cokoliv, co vás napadá. Tak jo, a já už tady mám první dva dotazy, které přistály přes aplikaci. První dotaz se bude patrně týkat tebe, Vladimíre. Na čem je založen trénink rezilience, o kterém jste hovořil? Na pozitivní psychologii, Báro, chceš tomu něco říct? Ten trénink rezilience je vlastně nastaven na tom, jak tam pan profesor zmiňoval, že 6 základních kompetencí a jedna z těch metod je třeba uvědomění si vlastních pocitů a reakcí nebo uvědomění si toho, že nějaká událost v tom člověku vyvolává reakci, vyvolává nějakou emoční reakci a z té emoční reakce ten konkrétní člověk udělá nějaký závěr typu nepovedla se mi písemka z matematiky, jsem z toho frustrovaná a vlastně to znamená, že na matiku vůbec nejsem a už se o to dál vůbec ani snažit nebudu. Vlastně jedna z těch věcí, které ten trénink rezilience dělá, je, že pomáhá těm účastníkům a účastnicím, aby si uvědomili tenhle ten způsob myšlení, tuhletu vlastně posloupnost a aby dokázali tyhle 3 kroky od sebe oddělit. Pak třeba další metoda je vděčnost.
To znamená, jeden z těch tréninků je, že ti účastníci si třeba každý večer nebo každý ráno píšou tři věci, za které jsou v ten předchozí den, za který jsou vděční. A vlastně to je další ze způsobů, jak tu rezilienci pěstovat. Nevím, jestli jsem odpověděla účast nebo tazateli. Já taky nevím, protože nevím, kdo byl tazatel. A tak pokud je tady někde mezi námi a... Ale je to vlastně trénink těch šesti základních kompetencí a tohle jsou nějaké příklady, o kterých on mluví. Mm-hmm. Děkuju. Já ten další dotaz bude směřovat zase na tu též dvojici, nebo na tebe. Jaký je pohled neurovědy na náš takzvaný druhý mozek, lidský mikrobiom? Mohl by i tam někde sídlit zárodek lidské duše? No, tak duše nesídlí nikde konkrétně a všude, to znamená i v mikrobiomu. Mikrobiom je v podstatě střevní flora a několik kil bakterií, které v sobě máme a které mohou velmi výrazně ovlivňovat chování našeho mozku, zejména po té stránce třeba i emotivní. Je to někdy ale až přeceňovaný, to znamená pochopitelně některé poruchy trávení, třeba nesnášenlivost kaseinu nebo lepku, můžou negativně působit, pokud není dodržovaná dieta, na vývoj mozku, ale rozhodně to není tak, jak se někde někdo snaží a chápe to tak, že ve chvíli, kdy se bude držet bezkaseinová, bezlepková dieta, se vylečí autismus nebo jiná nějaká závažná neurovývojová porucha. Takže rozhodně mikrobiom hraje roli a správně vyvážený mikrobiom jako je jako velmi důležitý. Není to druhý mozek, to bychom tomu prvnímu jako hodně ublížili, ale je to věc, kterou prostě není jako radno opomíjet. K tomu, jestli nás ještě sleduje ten, kdo kladl ten první dotaz, tak jo, docela dobré, ty knihy toho Martina Seligmana, který přišel s tím projektem té pozitivní psychologie, vychází i česky a hodně se tam toho najde, tak určitě informace možná hledat i tam. Já bych se dovolil, Jirko, k tobě těsně trošku zmát, teda s těma řecko-hebrejsko-latinskýma proměnama teda jednoho slova, protože pokud my v medicíně mluvíme o psychosomatické medicíně a jasně rozlišujeme, že psychické a somatické a somatopsychické, tak podle toho posledního by to byla somatosomatická medicína, protože říkal, že soma je vlastně taky psyché vlastně. No to je spíš o tom, že používá slovíčka jinak. To je ta první moje spíš upozornění než teze. Zůstaneme u psychosomatiky. Já bych se chtěla vrátit ještě k tomu prvnímu dotazu také. Tady myslím si, že je hodně velká podobnost právě s tou dlouhou tradicí meditací nebo duchovních cvičení. A když někdy spolupracujeme s psychology na některých věcech, tak vidíme, že tam jsou zároveň velké překryvy. Akorát je důležité si dát pozor na to, kdy člověk potřebuje psychickou pomoc a kdy potřebuje duchovní pomoc, protože ty dvě pomoci nejsou úplně nahraditelné a u těch, kdo nabízí tu pomoc péče o duši, tak je důležité, aby měli alespoň nějaké povědomí o psychických problémech, s kterými se mohou setkat a aby věděli, že s tím je třeba, aby pomohl někdo jiný. Já bych ještě doplnil, my si tady povídáme o tom, jak jako zvyšovat rezilienci už vlastně u dospělých lidí nebo u dospívajících, ale v podstatě v tom konceptu, který nastínuje taky Pavel Kolář ve své knize Odolnost stresem, je potřeba vlastně od toho nejútlejšího dětství. Na jedné straně láskyplně pečovat, teda o tu dětskou duši v rámci té interakce mezi matkou a dítětem, ale zároveň to dítě nerozmazlovat a zároveň prostě mu jako dát určitý prostě občas mantinely a limity, které musí překonávat a naučit se to překonávat a zvyšovat si tu svoji rezilienci postupně, aby skutečně se potom při té krize, která přichází v dospívání nebo později, dokázal zase postavit na vlastní nohy znova. To znamená, je obtížný, když už někdo prostě tu rezilienci má minimální, tak ji najednou vybudovat. Takže budovat od útlého dětství a posilovat celý život. Já
Já ti hned ten mikrofon zase vrátím, protože další dotaz evidentně směřuje opět k tobě. A zní, zaobírá se dnešní neurověda výzkumem šišinky v souvislosti s vylučováním hormonu DMT, který byl zkoumán psychiatrem Rickem Strassmanem? Já vím, že ta šišinka je strašně populární na to, jak je mrňavá a v podstatě kalcifikuje a zaniká, teda jako už dospívání. Nepochybně hraje velkou roli z hlediska teda melatonínu a spánku, bdění a tak dále. Ale ty psychedelické jako záležitosti jsou taky velmi populární, rozšiřování vědomí a tak dále prostřednictvím nejrůznějších preparátů a je to spíš pole třeba pro kolegu Horáčka z NUDZU a ty, kteří se tím profesionálně zabývají i třeba při léčbě schizofrenie a tak dále, ale byl bych velmi opatrný a nebudu se do toho dál pouštět. A další dotaz zní, a teď nevím, komu ho úplně položit, ale dá se duše ztotožnit s vědomím? Kdyby se dala ztotožnit, tak jeden z těch pojmů nepotřebujeme, že? Já myslím, že nedá, protože vědomí je teda především to základní bdělé vědomí, že vůbec teďka jako jsme při vědomí a pak je to uvědomělé vědomí, kdy si uvědomujeme sama sebe a tak dále, teda vyššího řádu. A tak, jak jsme se o tom jako tady asi dneska bavili, tak duše je mnohonásobně asi širší a není to totožný. To by bylo strašné zúžení té duše, teda jenom na vědomí. Já souhlasím, jenom ten pojem duše se ustavil nějak ve filozofické reflexi, která se ptá na ty neempirické předpoklady všeho empirického. A vědomí je něco aspoň do nějaké míry empirického, zkoumatelného. A teprve, když se ptáme na ty vlastně opravdu neempirické předpoklady vědomí, tak tam potřebujeme zavést pojem duše. Ale jako něco odlišného. Dodal to vědomí v podstatě jako mysl je imanentní a závislá na tom mozku, zatímco duše jako transcendentní závislá prostě není a nemůže z principu být. A já bych chtěla zmínit ještě jednu zajímavou souvislost, která jde na úplně jinou stranu. A to je, že ve východním křesťanství třeba, tak to centrum, kde člověk prožívá spojnici vztahů, kde hledá zdroje rozlišování mezi dobrem a zlem, není v duši ve východním křesťanství. Ale děje se to tehdy, když mysl sestoupí do srdce. Jo. Takže když vlastně to vědomí sestoupí do toho středu, což je soubor psychických i fyzických sil člověka v tom východním křesťanství. Takže možná, že tohle může být užitečná paralela. Já bych se chtěla zeptat všech účastníků. Mě totiž zaujalo od paní profesorky Noble, jak jste říkala, že mysl má vstupovat do srdce a zároveň třeba žalmista mluví o tom, znáš mé lédví. To znamená, mě by zajímalo, v jakých všech lidských orgánech sídlí jaké cnosti, necnosti a mohutnosti. On je to vždycky jako obraz, takže se to vždycky jako v čase mění. No. Nejzmatenější bych řekl, že je to u toho srdce, kde jako všichni říkají, že aspoň v tom hebrejském nebo v tomhletom starověkém srdce je, není sídlem citu, ale citem vůle, sídlem vůle. Jo. Ale pak i v těch žalmech najdete, jako, že tam ty city jsou taky, takže ono to není tak jednoznačný. No. A pak ty ledviny a játra tam jako hrajou hodně velkou roli, to je pravda. No. A jako nejhezčí je milosrdenství a slitování, které ještě krajiští hezky překládají do slova pohnula se střeva jeho. A můžu mít jenom doplňující dotaz, jestli se tohleto jako fyzická reprezentace těchto mohutností, cností, tendencí mění v různých náboženských kulturách a jak je to vlastně jako podmíněno? No mění se i v čase právě v té stejné kultuře, že jo. Teta, jako se s oblibou mluví o nějakém hebrejském myšlení a starozákonním něčem, ale v momentě, kdy ten starý zákon už se přiloží do řečtiny a když už ti, kdo ho čtou i řecky, tak už se jim tam do toho míchá, jako že nefeš je psyché a najednou to má jako spoustu dalších významů, který buď se tomu neubrání, že tam budou, a nebo se tomu vědomě brání, jako ten Pavel třeba, budou to říkat jinak a
dostanou se do různých slepých uliček a tady u těchto těch různých ledví a vnitřnosti a tak je to podobné. No. Mě by totiž zajímalo, čím je to třeba podmíněno, tenhle jako přechod po těch jednotlivých orgánech nebo třeba i vnímání toho, co je čisté a co je nečisté. Já si myslím, že je to podmíněno náboženskou praxí totiž. Jo, že když budete slyšet o játrech třeba, tak to souvisí jako s praxí, když se obětovala zvířata a zvláštní místo mělo třeba obětování těch jater. A to se nám potom vlastně odrazí, jako když játra mají jako zvláštní význam, tak to znamená, že tam musí sídlit něco důležitého. Nebo krev, že jo, třeba, to je další, že jo, nositel života, tak proč první křesťané to, co nesmí dělat, ty, co se obrátí z pohanství ke křesťanství, jo, vyhýbejte se smilstvu a pak je tam důraz na to, aby nepili krev z těch zvířat, která byla zabita při obětech. A proč? Protože si tu krev spojují s tím principem života. Jo, další možná nositelka. Ale pak budete mít třeba v buddhismu praxi sedu, dechu, kdy se budete soustředit jako na své tělo a budete se soustředit na pupek. Takže zase potom jako ten pupek bude hrát důležitou roli, nebo budete mít vlastně různé mandaly, kdy každá z nich bude představovat jinou mohutnost člověka. Ale to, co říkal už Jiří, je, že i uvnitř těch náboženství. Budete mít vlastně mnoho variant a ty varianty budou částečně podmíněné obrazností člověka. A také tím, co se smí, co se nesmí zobrazovat, co je považováno za čisté, co za nečisté. A tam dějině bude hrát určitě roli také to, jaká hygienická pravidla byla užitečná pro to, které území. Ale bude tam hrát také to, jak jsou lidé zvyklí se modlit třeba. Jak jsou zvyklí se setkávat. Jakým způsobem se odehrává jejich komunikace. A když se podíváte třeba, zase já se vrátím na východ, na východní ikonopis, tak u ikony hrají nejdůležitější roli tvář a ruce, protože to zjevuje osobu. Tam je ta osoba nejvíc vidět. Tam je ta kůže nejtransparentnější, bychom mohli říct. A zase se nám to potom dostane i do těch představ, co představuje tedy to centrum a nebo kde můžete najít setkání mezi člověkem a božským. Ale zároveň často najdete, že třeba i ty orgány, včetně srdce, včetně rukou, včetně kůže, mohou být zdrojem největší převrácenosti. Takže když se něco nepovede, tak se to nejvíc nepovede právě tam. A jestli ještě můžu k tomu se zeptat, jakou roli v tomhletom zobrazování a zase, když se vrátíme k těm jednotlivým částem těla, k tomu konceptu čistoty, nečistoty, jacnosti a podobně, hraje třeba postavení žen v těch společnostech. Do jaký míry se to v tom zrcadlí, nebo jestli se dá uvést nějaký příklad? No samozřejmě, že tam hraje hodně důležitou roli, protože když se podíváme třeba na židokřesťanskou tradici nebo i na islám, tak to jsou náboženství, která jejich formační období je na pomezí patriarchální kultury. Jo. Takže tam budete mít třeba ty představy o krve a krvotoku, které jsou spojené s ženou jak s periodou, třeba tak s porodem, kdy ta krev je na jedné straně vnímáno jako něco, co ty ostatní národy vnímají jako posvátné, tak my to jako posvátné vnímat nebudeme. Ale objeví se to, jako by to, co vy hodíte oknem, se vám vrátí dveřmi s tím negativním předznamenáním. Když někdo ztrácí krev, je nečistý. Jo, tak je vyloučený vlastně ze společenství. Nebo očistné obřady, které budete mít po porodu třeba. A tak ty zase budou ukazovat na to, že tady došlo k něčemu zásadně důležitému. A je třeba, aby byl uctíván ten Bůh, který není uctíván přes krev. Ale vlastně tady jako tu možná až někdy negativní úctu ke krvi zase znovu máte. A já si myslím, že je důležité, že když my čteme dneska tyhle staré texty a hledáme i tu duchovní praxi, která je za nimi, tak abychom to dokázali dělat kompetentně a kriticky. I když ty texty vnímáme jako posvátné v těch tradicích, kde to chápeme takhle, tak to neznamená, že jsou nedotknutelné, ale znamená to, že je musíme radikálně číst v jejich kontextu a snažit se je rozumět i tomu, proč to tedy dělali takovou hroznou věc. A to jim vlastně ta svatost, která je jiná a která uzávorkovává tyhle věci, stála za to.
a kde se mýlili. Děkuju. Já mám takovou trochu zvědavou otázku na každého z přednášejících, jestli mohl několika jednoduchými větami popsat svoji duši. A tak když obraznost, tak obraznost. Jak kdy, a někdy bych svou duši přirovnala k dítěti, které jezdí na tříkolce, občas se trochu bojí, občas spadne, ale velmi touží potom jezdit hodně rychle z kopce. A tak to by byl asi jeden takový obraz, hodně osobní. No další mi v tuhle chvíli nenapadá. Předám mikrofon dál a třeba se dozvím něco ušlechtilejšího. Jirka má svůj, nebo... Já se teda s dovolením té otázce ne asi úplně vyhnu, ale já prostě přiznám, že na ní neumím odpovědět. Protože jako, já mám ty zkušenosti, že asi máme je všichni, že jsme schopni prostě rozlišit jako správného od nesprávného, i když se v tom jako velice často pletem. Máme zkušenosti, že si přičítáme třeba minulé činy jako vinu nebo zásluhy a to je něco víc než paměť. Jo. A já jako sdílím, nebo rozumím tomu, co se snažil jako Patočka vpravit svým studentům, když mluvil o té antice. Tohle jsou zkušenosti jako to, tomu v nás, co nám dává tyhle ty schopnosti, tak říkejme tomu duše. Ale už ta otázka, jestli teda se dá nějak dokázat, zda ta duše je nebo není, tak to už mi přijde, že nás mě vlastně jako odvádí od toho podstatného. A podobně, kdybych měl tu duši nějak popsat, neumím. Přiznávám, že neumím. Mně se líbila paní profesorky Noble přirovnání k tomu dítěti, protože někdy by se to dalo vzít tak, že ta duše je trošku spíš jako to it, jako to dítě, který má spíš ty vášně a takový ty touhy a prefrontální lalok je to super ego, který to prostě mírní a snaží se prostě jako to potlačit a to je právě to balancování, o kterém jsem se zmiňoval. A já neumím popsat svoji duši, ale občas, když se dostanu do takovéhle debat a představuju si něco jako duši v mozku, tak bych to přirovnal k nějaký Bachově fúze, nebo prostě jako je to hudební bachovská prostě nějaká hudba. Není to nic jiného. Jsem architekt a v podstatě od začátku svého studia jsme přemýšleli o nemožnosti vymyslet jiné než geometrii definovaní těleso. Jo? Můžeme dělat nějaký amorfní věci, já nevím co všechno, ale neexistuje, aby jsme se dostali do nějakého jiného v úvodovkách prostoru, kdyby byly nějaký jiný pochopitelný matematicky a geometricky definovaný těleso. No, otázka je taková, že vlastně i ten fyzický svět v matematice, v množství exaktně určených geometrických těles je vlastně limitovaný. Takže i v těch, bych řekl, praktických otázkách, vlastně ta má duše, jsem si říkal, není schopná překonat jo, to vědomí toho prostoru x, y, z, jo, pouze jenom varianty a tak dále, a tak dále. Že prostě to omezení je úplně krutý, deprimující skoro. Já si myslím, že to je v našem životě tady jako architekta nebo mě jako lékaře jsme teda omezený, limitovaný, ale duše si v našich snech a ve všem dělá úplně, co chce a tam si dovede představit ty nejskutečnější patvary, který my si normálně nevymyslíme bez ní. Ona si dokáže vymyslet lecos, já nevím, duše. Já jako... nevím, ale jestli není... Ne. Dobře, ale je to furt, ale myslím v těch variantách. Že je, prostě to... je to surrealistický, velmi surrealistický často. Já mám možná surrealistickou duši. S Kantem by třeba bylo možné udělat takový krok zpátky a říct, že to, že ten fakt, že já vím, že je trojrozměrný prostor, to já vím, to přece není nikde v prostoru. Že? Kde je to já vím? To, už to je takovej možný jako krok vlastně nad tohle. No. Děkuju. Jirko, ty jsi ještě utek z otázky a mám pro tebe hned další. Já jsem utekl, protože
Neutek, jsme jako byl bych, ano. Docela by mě bavilo, kdyby někdo popsal mou duši, ale sám to neumím. Já bych asi byla hodně blízko tomu tý Honzově odpovědi. Ale mám tady ještě jednu otázku zapeklitou, Jirko, obávám se pro tebe, jo, ty jsi naběh. Ale byla otázka duše vlastně v Novém zákoně, v novozákonní době relevantní? A jak to bylo tady s tou duší Ježíšovou, s Ježíšovou smrtí a pak tím vzkříšeným tělem? Kde je pro duši místo? Jak to tam máš ten začátek? V Novém zákoně nebo v novozákonní? Byla otázka duše vlastně v novozákonní době relevantní. A navazuje otázka, a jak to bylo tady s tou Ježíšovou smrtí, tělem, duší? Tam je právě, bych řekl, velký rozdíl, jestli řekneme v Novém zákoně nebo v novozákonní době. V té době ta otázka byla relevantní a řešena ale v Řecku. Mm-hmm. Jo, tam, kde jako to bylo chycení to filozofii, která se tomu už několik století zabývala, a v tom Novém zákoně tak moc ne. Mm-hmm. Jo? Tak jako oni o té duši mluví, ale ne, že by to bylo to téma. Jako se to tam nějak jako přimíchá, že tohle se vyjádří tak, že řekl svý duši nebo něco takový, ale neřešej, co je to ta duše. No. Jakože moc neřešej sebe třeba taky. Jo, to je taky jedna věc, co tak trochu nebude polemikou s péčí o duše, ale jako jeden takový dlouhý spor mezi Ježíšem a farizeji, že obojí byly reformní hnutí, že jo? Jak ti Ježíšovci, tak ty farizové, a to, co těm farizeům vyčítá, a jako oni nic nepředstírali, oni byli strašně jako poctiví a zaujatí a obětaví, ale to, co jim Ježíš vyčítá, je, že furt vlastně koukají na sebe, že furt jako pečují, že dělají spravedlivé skutky, protože je těžší, že oni jsou ti, co dělají spravedlivé skutky. A on by je dělal, protože je potřeba někomu pomoct. Jo? Že vlastně furt jsou zahledění do sebe. Jo. Takže jako zrovna ta duše je tam, jako občas se tam myhne v té polemice, jako že se ten Pavel jako vyhýbá určitým pojetí duše, tak se to snaží dost těžkopádně říct jinak, ale no a s Ježíšovou duší ta duše je život, no. Takže jako zase jsou to tápavý odpovědi, které chtějí říct, že ten život nějak jako tu šanci má přes hranice smrti, a říkají toto otázkou, je toto představou vzkříšení. A teď třeba, že odběhnu zase k Pavlovi, ale ono to s tím bude souviset. Apoštol Pavel v nejstarším svým dopise do Tesaloniky řeší právě to, jak všichni čekají, že se ten Ježíš znova vrátí a už bude to Boží království. A teď z těch čekajících někteří už umřeli a k tomu přišli, když se toho nedočkali. A on říká, dočkají se, a teď tam má tu představu, oni na tom svým hřbitově vlastně jako jsou odložený, jsou tam deponovaný, bych tak řekl, a až jako nastane ta parozie, až to přijde, tak tam má takový ten apokalyptický obraz, zatroubí anděl na polnici a oni stanou a společně s námi, co se toho ještě dočkáme, tam ještě počítá, že se to dočká, spolu s námi mu půjdou vstříc. Jo, čili tam má tu představu, tak oni teď jako jsou v nějakým, nejsou. A pak je Bůh vzkřísí. Jo, a v jednom z těch posledních dopisů ve Filipských, tam jako už je před soudem a řeší ta pro a proti a říká, tak jestli to dopadne, že mě propustí, tak to má své výhody, půjdu za váma a budu ještě tam pracovat. A jestli to nedopadne, jestli mě popravějí, tak budu s Kristem. Jo? Tam už nemá žádnou představu toho, že bude někde muset to tělo čekat. Jo? Čili tam už má tu, řekl bych, relativizaci času. Ono to je, jako, že tady to vypadá, že to tělo bude někde čekat, ale jako někde v nějaký, já nevím, nebudu radši mluvit o dimenzích nebo tak, nebo mě matematici poženou, ale jako, nějak je možný, že to může být zároveň, zatímco tady to vypadá, že tělo čeká na vzkříšení. Jo. Když to, tam si to nevedlo představit. A tohle jsou právě ty představy, kde už jako nevědějí a v té apokalyptice právě tohle to třeba řeší a tam se objevuje poprvé
v židovském prostředí a v křesťanském prostředí takový to očekávání, že ta duše je někde čeká, ale zatím ještě to není to definitivní vzkříšení, protože jestli má ta duše toho spravedlivého, jako pak jako dojít té radosti, tak té radosti musí dojít i s tím tělem. A jestli ten nespravedlivý má být souzený za to, co spáchal v těle, tak by taky mělo to tělo být souzený. Takže teď ta duše sice jako to tělo tamhle leží, ta duše někde nějak existuje, ale ještě to jako prozatímní. A to jsou takové jako představy, které znouze kličkujou trošku. Jo? To, co chtějí říct, je něco jiného. Je ta prostě naděje, že tam nějaká je. Ale tohle už jsou prostě, se do toho sami zamotávají. Jenom jestli můžu maličko úplně doplnit, já jako nejsem teolog, že jo, ale jako filozof a křesťan se snažím nějak tak tu jako víru reflektovat. Myslím si, že ta otázka vlastně mířila k tomu, jo, to nový, co s čím přichází křesťanství, je opravdu ta myšlenka toho vzkříšení mrtvých s tělem. I tělo je stvořený, i tělo je dobrý, i tělo bude vzkříšený. Ale my jako hledáme nějaký myšlenkový nástroj, jak uchopit tu identitu toho vzkříšeného, který bude s tím, kdo jsem teďka. Jo? Že když teda vlastně zemřu, tělo se rozpadne, jak, co zajistí, že ten vzkříšený člověk nebude někdo úplně novej, kdo se mnou vlastně nebude mít nic společného. Tam prostě hledáme nějaký myšlenkový nástroje. Jeden z nich je ten řecký pojem duše, který, jak si, jo, vy jste to pěkně ukázal, jako v tom novém zákoně je vidět velice špatně. Jo. Ale ta myšlenka nesmrtelnosti duše, myslím si, že se vkrádá jako tady. Jo, že potřebujeme jako myšlenkový nástroj, který by nám umožnil nějak si představit nebo myslet to, že ten dnešní já a ten vzkříšený já, že to je pořád ten samý. Jo, vřele souhlasím. V tom jde jako hodně o to zachování té identity. No. Ještě tady mám dvě otázky. Patrně, Vladimír, opět na tebe. Jedna tedy výslovně se týká tebe a nemusíš už odpovídat, prý, protože to netýká duše, ale zajímá tazatele tvůj názor na pevné obětí podle Prekopové. To nevím, jak se dostalo pevné obětí do naší debaty, ale samozřejmě, že pevné obětí Prekopovou jsem slyšel přednášet a je to psycholožka, myslím, že žila ve Švýcarsku, že, a, která doporučovala tu metodu pevného obětí, jako zejména třeba u těch dětí s poruchou autistického spektra, s celou řadou teda jako poruch. A zase určité skupiny určitých dětí v určité rodině to fungovalo, může to fungovat a může to pomoct překlenout nějaký velmi těžký období, kdy se to dítě skutečně pevně obejme a drží se a nesmí to být teda opravdu tak, jak u některých těch autistů to ty maminky přeháněly a byla to rvačka a bitva a zoufalství a křik, ale jestliže ta matka to dítě pevně drží a do očí mu řekne prostě skutečně to přání, to, co teda by měl nebo neměl dělat, tak to může fungovat. Ale na jedné straně se to začalo strašně zneužívat a nemůže to používat například ošetřovatelky teda na cizí pacienty a tak dále, to prostě nejde. Takže je v tom prostě dost seriózního jako základu, ale pozor na to a opatrně. Děkuju a zanech si mikrofon ještě. Je zmapováno, jaký vliv má meditace na mozek jedince, jako na jeho strukturu? Určitě jednak jsou zmapované EEG změny teda v průběhu meditování a jsou i dlouhodobější studie, že takovýto pravidelný meditování, usebrání se, tak jako jakýkoliv trénink, čehokoliv, když budete dělat, tak se určitý oblasti mozku posílej a trošku se to pořád plasticky může předělávat, tak to určitě vliv má a dobrá meditace může právě v tom defaultním stavu jako být velmi užitečná a může právě tam třeba i člověk nabrat síly k rezilienci, kdy je jako sám ze sebou a dokáže teda tam toho hodně. Takže není to jenom kosmetický, ale jako jsou tam i možný patrný změny a doporučil bych to. Já bych se chtěl zeptat, jestli duše je věc individuální, jestli existuje něco jako kolektivní duše,
Jak moc se vztahuje k individu a jak moc je nějaká předvědomá duše nebo nadvědomá duše? Tohle je strašně komplexní otázka, kterou já jsem se nikdy moc nezabýval. Jenom táhl se prostě, staletími se táhne spor o výklad jednoho místa v Aristotelovi, které připouští vlastně obě možnosti, že je jedna duše, na které se všichni nějak dočasně třeba podílíme, a druhá možnost, že má každý svou. Pro obě ty pozice se dají asi uvést nějaké argumenty, ale já si netroufám dát jednoznačnou odpověď. No. Můžu k tomu něco? Teďka se ti Jiří budu trochu hrabat do řemesla, tak mě když tak usaď, když to udělám špatně. Ale zajímavé je, že vlastně s tím společným charakterem, společnými problémy, nechci říkat společnou identitou, to je pro mě příliš silné, tak se setkáme třeba v knize Zjevení Janovo, poslední kniha Nového zákona, která ale použije jinou metaforiku. Nebude mluvit o duši, ale bude mluvit o andělech různých církví nebo o andělech různých měst. Jakoby vlastně předpokládala nejenom jejich společný život, ale jejich společnou komunikaci s Bohem. A ta komunikace je právě nesena tím andělem, který na sobě nese v něčem složitosti a negativní rysy toho místa. A v něčem komunikuje tu konkrétní pomoc nebo tu konkrétní potřebu změny, která tam je. Ale nepoužívá se tady ani jeden z těch výrazů duše. Ti andělé, to je takový, já tomu říkám nebeský OSN, to je taková ta představa, že jako nějaká skupina tady, jako původně státy, tady to jsou ty církvičky, tam mají svýho zástupce. A jak se rozhodne tam, tak to jako pak dopadne na zemi. To je představa v apokalyptice celkem běžná. Já si myslím, že ta duše jako kolektivní a duše individuální, že v tom biblickém myšlení, co není tak přesný jako to filozofický, takže tam to možný je, ale není, jako, není to buď a nebo. Jo, tak jako člověk má svou duši, tak nějaká skupina něco má, co si společného, čemu klidně budou říkat duše, ale není to jako proti sobě. Jo, není to jako, že není to ten podíl na té jedné duši, to je nějaký ten Averroes, nebo kdo ne, někdo to měl. Dovedu si v tom hudebním zase přirovnání si představit, že určitá skupina duší se dokáže naladit na stejný sdílení, tedy určitých ty duše se dotknou a v podstatě oscilujou do určitým společně. Já jsem četla tu knížku od pana Horáčka, kde on vlastně tady to připodobně k telepatii nebo k současnému výzkumu telepatie, že jsou nějaký výzkumy na to, že vlastně ty vlny nějakým způsobem se jako dokážou vyladit u určitý skupiny lidí třeba v nějakých podmínkách. Rozhodně nechtěla, aby jsme mluvili o nějakých jako vlnách, které se tady pohybují, nebo psychony, či kdysi dávno mentiony, tak to radši ne, ale určitě všichni to známe, když se prostě, i tady si myslím, že se duše trošičku sladily a jako... A já jsem k tomu chtěla říct ještě jeden komentář, že vlastně vedle toho, že můžeme přemýšlet o individuální a kolektivní duši, tak kde najdeme svorník a o to, co jsme se tady taky snažili, je myslet o duši jako o vztahové duši, kde vlastně jako máte to individuální a i to kolektivní naráz, bez individualismu a bez kolektivismu. Děkuji, mě napadá na závěr příspěvek, který původně Vladimír připsal mě. Měl se nazývat Chrám a tvrz duše. České duše, samozřejmě, ano. Přesně, a já jsem... Architekta, ten mozek starý, makroarchitektur, dva nádherný, starý, až do 28 let, dlouhá. Ano. Vnitřní mikrostruktury, které jsou ještě úplně teda unikátní, takže no. Jo, no, jenom, že jsi nebyl si slyšet v předsálí, ale já jsem tento příspěvek vzdala tehdy, aby jsme nebyli tak dlouhý, ale teď jsem se na to vzpomněla, protože tam se píše o jazyku jako kyslíku duše národa. Takže to je další téma. Mně napadá další, ale to už nebudeme pokračovat, kdyby se nerozpoutala takhle bývalá hezká debata, která se rozpoutala. Já vám všem za ní děkuju. Měla jsem připraveno spousta otázek směrem právě na tu téma,
Ivanovou, on naštěstí odběh, nebo ne, naštěstí bohužel odběh, ale rozhodně si myslím, že nám ještě zbývá to téma Evropa, evropanství a péče o duši, což si myslím, že zrovna v dnešní době, v dnešní situaci války v Evropě je jako téma veliké. Myslím si, že právě ta linie péče o duši neznamená starat se o sebe, ale o ty druhé a o to společné. To zůstává ještě k velké debatě a promýšlení a hlavně k realizaci. Takže to je všechno před námi. Já vám všem moc děkuji. V předsálí je snad připraveno drobné pohoštění, občerstvení, které si po těch 2,5 hodinách jistě zasloužíte. A vemte to jako příležitost k tomu prostě s těmi lidmi, s kterými jste se tady teď setkali, pokračovat případně v debatě dál. Tak my moc děkujeme za pozvání. A já děkuju všem řečníkům.